Em janeiro. Se não assisto da pera, bo, ne vem. Démonka zapne stream jako po každý. No to víš, co když tam bude nějaký pěkný moment a já si to kvůli tomu nebudu moc uložit. No, teď jo. Takže jakoby ty streamy zneužívám, no, ale právě když, kvůli když to proklikávám ty míly open, tak tam nic není. Tak on nevím, co mi to včera spadlo, tyjo, ale měl jsem tam mrkev. Mrkev. Jediný, co vypadá trošku jako mrkev, tak je ten poison tripnuš. Že je červený a má tu zelenou špicu. A nebo to není milý zbraň, asi. Asi ne, no. Možná, jestli to byl nějaký spray nebo něco. Asi jo. OK, tak já se jdu podívat, co mám za... OK, jako nemám nic moc upřímně, ale tak nevadí. Spray to není, ty jsem teďko projela. Tak taky se teďko proklikávám, tam taky nic není, no. Tak nevím, co to je. Nějaký skin na zbroj, jo? Mě ošidili. To jsi měnili trošku textury, ne? Já si pamatuju, že jen už vypadal úplně jinak. No ale mrkev tady jako není nikde. Nespletl jsi si to, byla to ne, mrkev? Ne, tak já ti můžu normálně poslat ten print screen, že jo, že mi to dopadlo. Ne, o to mi nejde, ale spíš kde by to bylo. Jako víš, kde to najít. Tak pozveme Fikyu a jdeme, ne? Já jsem mu posílal invite. A prosím vás, čemu jsou ty spreje, nebo co to tady je nového vlastně, nebo nechápu. Asi k ničemu. Ty spreje, to tam prostě můžeš sprejovat různě, že jo? Jo. Počkej. Ani nevím, že existuje. Defaultně je to na C-čku. Ale ty máš celý nastavení překopaný, démonko. Podle Dead by Daylight to mám nařízený, no. Takže k tebe nevím, kde to bude. Reload, jump, sprint, crouch, terror, interact, show objektiv, select pistol, select knife, blablabla. In-game menu, text chat, voice chat, terror voice, quick chat, spray, C-čko, no. Tak to tam mám správně. Já mám dobrý spray daný. Ale mě už prcá ty vada to nastavení, sakra. Proč mám všechno na stejném tlačítku ze zbraně, já to nechápu. Já nevím. Nechápu, jak se ti tohle povedlo. No to já taky ne. Jak to resetuju, to nastavení? Nikde nevidím já to. Já taky ne. Taky nevidím možnost jako default, jakoby... Těžko říct. Já mám teďka trošku menší problém se Steamem, protože ta... Kokotina se logla na Steam Friends, bo, takže to musím refletovat. Lidi, nevíte, proč se mi změnila grafika sama na Very High? Jo, to se mi taky stalo. Asi kvůli tomu, jakoby, že to je jako defaultně, nebo jakoby, že mi to takhle ten počítač prostě podporuje a dají ti to tam automaticky, nebo... Jo, no většinou ti tam dají to nastavení na nějaký adekvátní FPS, protože... Jo. Což je většinou, jakoby 30 je takový minimální. Já jsem tam měla já jsem tam měla medium, když jsem to zapínala poprvý a teďka máme jinou grafiku a koukám a mám tam very high. Nebo ne, já novou a prostě jinou. Jako, já to mám všechno na low a jenom mám vyhlazování na to, na SMAA 2. Ne, tady je to anti-aliasing. Tak to mám nastavený na SMAA 2, aby to tak nějak vypadalo. Jinak jakoby já si těch detailů ani nevšímám. Já tam mám jedno, to je X, prostě automat to tam byl, no. OK, jdeme na to. Challenge žádný nemám, takže... Aha, no. Takže...
Včera poslední hra, tak jsem akorát splnil poslední challenge. Počkej, kolik je maximálně hráčů? Tam je 6. Takže bude mít dva randomy. Možná jenom jednoho. Pokud se ozve Giorgio. No bylo by fajn, jako, jako fakt. Giorgio furt neodepůjde. Hele, furt jsme ve většině, když tě někdo bude srát, tak ho v prvním kole můžeme odvolit. A nebo jestli se probere Scare. Tady je i nová mapa, jsi až prděl, ne? Máš tady vůbec neznám. Forest, Lumbriard, Manor. 5 map tady je, no. A já vím, že ta zimní, to si pamatuju. Pak v tom lese a tady tahle je nová, ale to si nepamatuju. To já jako, když jsem to hrál před těma dvouma rokama, tak tam taky nebyla tohleta mapa. Ale jako musím říct, že tohleta mapa mě docela baví. Jo, to je dobrá. Ale i tak jich je jenom 5, když si to vemeš, to taky není moc. Kde Flux a Kody. Nejhorší mapa je asi ten Arctic. Ne, nejhorší, no. To si nesnášel. Prostě buď piješ nahoře nebo dole, oni tě slyšej, vole. I've been in worse situations. To je právě na prdnou. Tak jdem na to. What's up, man? Já tuhle mapu vůbec neznám, takže hey, vůbec nevím, co to je. Tady musíš dělat parkour? What? Tady můžeš udělat... Torčku nechci. To je doruký, že jo, tím se sbíráš. Najdi si equip. To už mám, že jo. No, tady už to je. Okay. Co máme ještě ve hře? Trepy, torčku, brokovnice. Brokovnice, torčka, trepy. Zajímavé, ale tohle mapa je docela děsivá, jako nemůžu říkat. Ještě, že tady není for damage, bo já jsem to říkal. Už to je že tady skáčeš z těch balkonů, ty jo, z vrchu. People scared. I'm also innocent this round. Mě ten hlas vždycky úplně hrozně děsí někdy. Já jsem ani nepotkala vypitou krev. No paráda Alexi, zatlatkej si vole blbečku. Protože se sem vole ženu takovou dálku vole k východu. Prý, viděl jsem vypitou krev, asi jsem ji vypil. Ne, ale já jsem fakt neviděla jediný bloodbag vypitý. Tak ne. Já? To je vp, ok. Co to tu je? Hey, I'll take this. Who's just standing on the scanner pad? Trepy. Who should we track? That's me right now. You probably shouldn't do that. Yeah, probably. Co to vezmu? Já mám podezření na někoho. Ale jako, jestli chceš, to můžeš rovnou skenout mě, jako, protože... Demonko, co mají za předměty? Kameru, nůž. Krev. Krev, super, jo. Mám kameru a nůž. Jeden bladbek, druhý bladbek, třetí bladbek. A co hrají za postavu? No, já hraju terora. Hele, vidíš to, já nemám vestu. Rachel is innocent. Já nemám vestu. Jesus Christ, okay. You started that sentence weird, sorry. Já nemám vestu. Halo, slyšíte to někdo? Okay, I'm sticking with Rachel. There's a camera inside here if you want it. Alright, I just want some protection. Alright, I'll grab it. Při mě, když jsem si teďka zvětšil ten field of view, tak to je lepší ta hra. Who said Rachel was in this room? To byla se Chang. Chang. Chang? I kind of think it's Nina and Lisa. Han, Lisa, Nina, one of those people, I'm sure that.
Well, actually, no, I'm not. I don't trust Chang fully, but... Alex, I trust you. Oh, fuck. I saw him for a while, the first Yeah, no one transformed either, though. Yeah. So that don't mean much. You can have these traps if you want also, Chang. Ah, jsem mu dal inspection, že jo, a zjistil jsem, že Rachel je innocent, takže... No. A já jsem ještě innocent. Ne, ale on říkal něco, že Hans a Fius, jakoby. Mám pocit, že ten, kdo je teror, tak... Ok, Rachel, because you are innocent, I'm giving you... injection. I don't want it. Injection. Okay, never mind. Get off that, please. Get off that, please. Okay, James! Don't shoot me, fucking hell. Say don't worry. Shoot, Alex has lethal, goddammit. Fuse in. Hey, look at that. People are dying at lethal. That's not surprising. Alex, my dude, don't fucking lethal me. I'm not... Yeah, it's Hans. I'll leave him with a command. Oh, shit. Oh. It's Hans. Should be another one, though. If it's a Yeti, then we're fucked. Oh, no, they're both fine. Hey, watch right! Lisa, Jesus Christ, you would have died. Ten čurák byl nějaký přespeedovaný, ty vole. Byl, no. Kdo to teda byl? Já s démonkou. No, to je klasické. Hej, tak vy to hrajete takhle, jakože ne, že nic neděláte dokud. Ne, to asi se mu nepovedlo, si je hlídali. No, vždycky, mě nikdo nehlídal, ale se... prostě jsem jakoby nechtěla nějak tam pít, protože říkám, ty vole, já jsem tady jediná, nikdo jiný tady není, a co potom? Víš jako? No a pak nastavujete... No, já vždycky, když jsem někde došel, tak vždycky hnedka někdo přiběhl, ty vole. Kava, ale ta koudyka, já jsem tam byla jediná dole, takže já, kdyby tam byla vypitá krev, tak všichni řeknou, jo, tady byl Hans, že jo. Takže jako... Kava, ten Cody úplně, že nevěřím Lise, nevěřím nikomu, vole, a já úplně... Jsem připojil, to je někdo další, jo. Jo, to? Kamu, tak to je docela... Ale... Ještě jednou. No, on asi někoho pozval. 3, 6, yes? Let's go. Jo, ten baby boiled low, ok. What the fuck, já si můžu vybrat mapu? Co? Když nás je 6? No, můžeš, že jo. A jo, no, my jsme vlastně... Lumbriard, jdeme. My jsme nehráli jednu mapu dokola furt. Ne, to budu měnit s Forestem a s Manor a s tajtěma, ale nebudu dávat ale Arctic nikdy. Arctic vůbec, ale to je unfair mapa. No právě, tu dávat nebudu, neboj. Ty vole, to jsem nevěděla, že když nás je 6, že to na maně nebudou dávat XP, to ne? To už je jako kdyby custom, že jo? Ne, to bude dávat XP. To myslíš, že dává XP? Jo. Bude normálně, akorát tím, že jsme vlastně full, že jsme všichni jako přímo v té lobině, tak to je jako to rovnou už ti dá šanci, že jo? Tvrde, ta je 47 a už má rank. Tady jsou i... Vole, vyšší naječáci, vole, jsem to viděl, jsem 93. Jo, to vím. Jsme hráli s 93, myslím, to bylo, co jsme hráli. Mhm. Jak tak, no. Víš se? Co to máš za nůž, vole, to je... Oma krabí. Jo, má klepeto. Oma klepeto, kámo. Tak to je nejlepší z mén, co jsem tím, zatím tady viděl. Ne, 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 nejlepší burrito. Je to burrito. Je určitě burrito. Nebo pravítko, štětec. Hello. Hello everyone, hello. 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 Good to have you all. Let's make this a good match. Tady už někdo na hoře chlastal. Ah, nazdar, Demonka. Help, Lisa, why did you just drink blood over there when I literally was right here? What? So we were in car park and we took this objective, and then I went. I'm right now at the bridge. I don't right know where. I'm right now at the right now. And then I went to the right, and then I heard a drink. I turned around, and the blood bag was gone. And the only person who's been over here was me or and Lisa. Bro, legit. I went to the bridge, what are you doing, man? If you go straight forward from where that blood bag is, it's literally the bridge. So,
Jinak víte o tom, že to je démonka. Můžeme tam to zadat at least. Já nevím, proč mi akuzuje. Kama. Jsem vzal světlo a šel jsem hned nahoru. Já nevím, o čem mluví. What the fuck? To je trošku suspicious tady tohle. Tyvo, tak já si tady něco přidal z tebu a mě tam někdo, mě tam demonka vynajfuje. Počkej, kde je dole? Hans nebo kdo? No, protože demonka po mě. Demonka Hans. Čekaj, já jsem to říkal hned na začátku. Okay, I'm just gonna take this transformer for me. Říkám, nahoře někdo pil a skočila ke mně demonka. Okay, so he's on. Hej, ale on mě normálně ustřílí sám a já když na někoho střílím, vole, tak... I made a mistake of picking up again. Sad, good thing I had cameras. Help! Oh boy, I'm about to die. No, actually I'm not. Já už dávám poslední. No, oni tě normálně zkundají ty vole, hej, tak to je ty vole. Proto to je dobré, dám. Ještě jedna fuska. Step on it. Anyone? Take it. Oh boy. I'm dead, but I put in the last piece. Oh man, that's a shame. Takže to je Hands is down, let's throw them out, people. Everyone gather around. Je tady někde něco, co je tohle? Proč tohle? Tohle je inspection. To si beru a skinu. Jak tě umuje, že mě bude downovat, když tam stejně přijdu zpátky. Jinak no, já jsem měla to. To bylo docela cool, jsme vyplýtvaný náboje, vole. Je zase tracker, jeden už mám. Lisa is infected. Check that out then. I scan her. Hands is down again. I scan her. Nani! We can literally vote down. Take down hands all day, but if no one's gonna vote, then... Ten jsem tě skenoval. Jo, mě viděl, vole, říkal ten jeden to hned ze začátku. Já se přiznám, když jako jsi mě to skenoval. No tak jako tomu se můžeš aj bránit, jo? Ne, to je úplně jedno. Ne, to není. Můžeš, ale když ho označil jeden z těch, co s náma hrajou a ještě k tomu potom ty, tak už... No, jako by víš co, ale prostě byl jsem, jako by já jediný vím, že jo, kdo to. Jestli je innocent nebo infected, že jo. Potom záleží na... Oh boy, I'm dead. Please take this antidote, it's right here. Yeah, revive me. Thank you so much, Alex. That was so cool. Wait. Oh boy, I'm dead again. I'm dead again. Shit. Já už nemám náboje. Já mám antidotu, takže. Já nemám náboje hlavně. Jsme tu druhou teďkom vzali tady, zvedli jsme ho a hnedka zdechl znova. No jenže já jsem bez nábojů, já ti moc nepomůžu. Ty vole, vytrčíte plusky nebo co? Ty máš takový štěstí, že jo? Brubo, no, já nechám přehodit na ten nůž. Mám. Tak já jdu k tomu boxu doleva. Pojď. Až je tam... Jo, on je to tady, já jsem myslel, že to je... A dělej hodem, pojď pro injekci. Jestli bude teda, ale no, určitě. Little je tam vždycky, jo. Otázka, jestli bude i antidota. Jo, je tady i antidota. Pojď hodem pro tu smrtící. Ty si vem tu antidotu teda. Já budu hlídat tu smrtící injekci. To bylo tady, jo, ta antidota. Počkej, boj už tam... Demonka mi dostala. Pojď honem k tý smrtící. Ty víš, kdy se tam jde. To se kurva lekla. Pojď. Já boju ty vole. Pojď, honem.
teď mě ty to musíš pokryt. No já jsem v prdeli, já nemám ani jeden náboj, vole. A už jsem mrtvej. Já jsem byl bez nábojů, ty vole. Tak já jsem neměl šancu cokoliv udělat, ve. Čeká, že nemůžu ty vole usmrtit tady monstrum, ty vole. Go, let's go! To musí démonka zabít 3 lidi, kurva. Co? No. Bo vlastně, pardon, oni ho oživili, no, tak takhle dvakrát jednoho člověka. A to bylo nejlepší, vy jste toho detu zvedli, ani já jsem toho detu se zabila. Jak já moc jsem se schovával, jakmile mě oskenoval, kámo, já jsem se hned začal schovávat, aby mě neviděli celou dobu. Puh, a pak jsem to hrál na ten Enrage a vzal jsem Fuse ještě, aby to nemohli prostě to, ale já... Fusek tam je několik, to víš, že... Tam jich musí být... Tam jsou aspoň 3. 4, ne? Ne, musí jich tam být, myslím, že... 4. 6 jich tam musí být. Každopádně, kámo, já už to hraju jak Among Us skoro, vole, to je hrozný, kurva. Minimálně 3 fusky tam musíš mět, že jo, když by ti 2 zebrali to infected, tak abys měl aspoň 1. Asylum, ty vole, co jsme hrali. Tak jako tady to je jasný, ty první potřebuješ 3, druhý 2 a v podstatě 1, jo, takhle to je. No, jasný. Takže v poslední fázi musí být minimálně 3 fusky, že jo, abys měl šanci to tam prostě dát. Nazdar Hanzovci, píše Spark. Hans? Hans Sparku. Hans? Hans. Poprvý nás je 6. To ano. A ten Deta, ty právě hraje dobře, on mě tam furt sundával, ale v tom oxigenu je to prplatný. Protože se ti to vždycky zastaví, že jo. A on by umřel, že jo, v tom oxigenu, já ne, protože já když jsem tam hnutá, tak se to zastaví. To sice jo, ale ty můžeš to, že jo, jakoby v tom oxigenu zaběhnout už do ty bezpečné zóny a... Ale když mě bude sundávat tak dveře, stejně já nechcípnu, že jo. Mhm. Ne, ale jakoby, že jo, za chvíli se respawneš a nebo to, že jo, když se, nebo jako může tě držet prostě v té zóně bez kyslíku, aby se udusila, no. Jasně, že jo, co jinýho bych mohl najít, ty vole. Tak mi hádat torčku. No. No to je přece nejlepší věc, vole, tady. To jo, ty jo. Ještě pomůžu, vole. Tak aspoň nějaký náboj, aby to, když už něco... Miner. Brumpo, jestli chceš, taky dám brokovnici. Až tak, jo. Já jsem s brokovnicou teda stejně levej, ale klidně. Aha, si uvezmu. Aha, ona už je jenom brokovnice. A viděla jsem a on je furt to? Už jsi tady. Ne, jde ta, že je furt APK, tady se spawnul, tady jsem ho viděla na začátku. Já za tebou budu chodit s foťákem. Ještě bych potřeboval vest. A mám, super. A tady dole taky ještě jedna, kdyby někdo... Víte, to je AFKO, ne? Jano. Právě. Kdyby jste někde měl spawnout fuse, stojí, jo? Tady hnedka vedle toho boxu, kde stojím já, vždycky bejvá. Tak je. Není, ty jo. Někdo se mění. Někdo se měnil. No, měnil. Někdo se přeměnil, ne? Víme, kdo to byl. Sorry. A někdo jsem chtěl trefit. Teď nevím, jestli je přede mnou nebo za mnou, ty jo. V té chodbě jsou tady vedle. Ty dlouhy. Někdo to tady schytal. Ach, jo, to ztratím. Jsem nahoře u té fuse. No jo, nahoře. Je to demonka zase. Je to zase demonka. It's on.
Prosím někdo rychle. Prosím, rychle, někdo, 5, 4, 3, 2. To musí někdo, kdo má to, že jo, antidotu. Kdo měl antidotu? No, to já nevím. Demonka. Já mám torčku a brokovnicu. It's on, guys. A hádejte, co jsem tady zase našel, ty jo. Další torčka. Torčku, já jsem si to myslela. Dělali sbírku těch torček. To jo, no, jo. A já prostě nenacházím nic jiného než torčky, ty jo. Co budeš po sobě otevřít obchod s torčkami? Jo. Jinak kde ta už hraje? Guys, let's go. Chtělo být Old Hunts. Potřebovala bych pár nábojů, ty jo. Wolfik, já by toho tak skrnu tu Ninu za tebou. Já rozhodně si potřebuji bavit Hanzeva. Já teďka věřím Brumbo River. Pozor, už jde. Píča, vole. Dobrý. Víte, co je těžký, když hraju sama? Ještě brokovnici? Mám ještě brokovnici, no. Druhá ta deta byl. Deta je. Pojď si vlíste nahoru, jestli máš tu brokovnici. Musíme se držet. Udělá, no, musíme hlad. Kde, Já se tam neutečím. Teď musíme jít. Ale jenom volku, jenom volku. Proč jenom volkovat, nechápu? Protože nevidějou auru. Když sprintíš, tak vidějou auru. Aha. Nevím, kudy jste šli. Teda. V té tmě. Vidím úplný hovno. Hop, to je 102 fusky. Ej, ale do píči, dobrý, tak tady dobrý. To ty vole. Ne, ale není to fér. Já jsem mrtvej. Do píči. Kupus, vole. 4 metry od boxu. To stihnu. Já si půjdu dělat ty těžky. To je svině, ty vole. A maybe it isn't. 5 metrů od tebe, vole. Víte, co je nejhorší? To si neuděláš sám, to nemáš, že jo? Co? No, protože Deta byl ten druhej, že jo? Já jsem sama. Tak čemu tu Ninu, ty vole? Jako by se asi neuvědomuje, že už něco bude. Teď už je v prdeli. Life has a timer and yours. Já nevím, kde tam byl, prostě já furt celou hru. Tam jak jsme se rozdělili, tak to byl úplně prdeli. Ale ty jsi ani nevěděl, že tam jsem jako u tebe, nebo co? No ty jsi tam někdy, no já jsem to potom věděl, že jo, jak jsem šel pro tu fusku, tak už tam nezbýval čas, že jo, tak jsem to zkusil, že jo, ty jsi tam byla. No. Ty jsi tam musela spavnout asi, nebo ne? A on mě úplně utřílo, ten s tou Ninou, úplně jakoby, já když mám foťák, jo, a fotím, a přetáhnu na pistoli, tak ho nemám šanci ustřílet, nestíhám to a mě prostě po každý. Vytáhne foťák jednou, vyfotí a dokáže mě ustřílet na jeden zásobník, tak jakoby kde je chyba, by mě zajímalo v tom systému, ty vole, proč když udělám já to samý, tak to nefunguje. Forest. Jo, teď se tam dala random, no. Vlastně, když nejsme v šesti. Co ten George? Jdeme jenom ve čtyřech. Hrajem zase jenom ve čtyřech. Hraje Minecraft. Minecraft. V pěti, ne, jsme, nebo? Ve čtyřech, Deta to taky lívnul. No, Deta to lívnul a ten druhý taky. No, ten to lívnul jako první a potom Deta, no. Aha. A kdo to no a máme tady 52 a 60, no, paráda. Kdo s tebou byl ten? No ten Deta, ten AFK. Deta.
Aha. Ale dobrý, ne? Já jsem byla sama, tak jsem si tam stejně 3 zabila. Mhm. Tebe jsem zabila vlastně na začátku, ty jsi měl nevýhodu, protože jsi tam byl sám. Mhm, právě. Pak vlastně, no, že jo, Wolfíka, tam se to postaralo, že Wolfík šel někam to, rozdělili jsme se, že se mě ztratili v té tmě. Ona se hlavně respawnila, demonka se respawnila a ona tam byl, že jo, byla. Vyberám mapa takzvaně. Konečně, Iro. Camping spot. Tady je fotě. Ale jako víš co, to krev nebude, tak jsi to úplně zbytečný. Ale já už tam radši jdu. Okej, what the f... Pěkně, no. O, to je tady nahoru. Bacha na Hanze. No, tak jsem jinou. Ty nejseš Hans. Aha. Co jsi, vole? u toho, to si zvykneš, jak někdo... Hej, proč po mě jde Hans? Kokos, teď ti říkám, dej si pozor na Hanze, je a Hans proběhne a jenom tak si mě bodne. Já tě vidím, Wolfíku. Neviděl jsi, kdo to tady vypil? Já to nebyla. Já taky vidím to jméno. Já to nebyla, ale jestli právě Wolfík, když tam kempí, jestli neví, kdo to byl. Já jsem teprve jsem přibyl sem, že jo? A zkouším se sem dostat. Ale to je takový spotful, že málo kdo se třeba zase nějaký speciální poťák, vole, teda poťák, vole, mikrofon, vole. Ale někdo tam stojí to, někdo tam stojí. Tady je nahoře vypitá krev. Tamhle to taky. Tady je vypitá krev. Hans je prostě jenom idiot, no. Možná. Jestli umřu, tak je to on, protože... ne. Oni tady jsou oba dva, ty vole, nachlastaný. A já jsem měla antidotu, takže sorry, no. No, ta Nina se přeměnila zpátky. Teďkom. It's Alex and Nino. No, it's Nina. I swear. It's Alex and Nino. A Hans je sundanej, takže tento není. Jasný, ve. Jo, já už vím, kdo to je. Někdo se tady přeměnil přímo přede mnou, ale neviděl jsem ho. Čo to je? Nina to je. Nina a ještě o jednom. Nina to je 100%, tu jsem viděl, jak sejmula démonku, tak jsem to viděl potom, jak zdrhala. Přeměnila se tam. Kde je ta druhá fuse a 25 sekund? Tady. Dobrý, ne? Hej, kámo, teď jsem tam dal fuse, nech mě žít, tyhle. You fucking bitch, come here! Ne, on jde po ní. Kámo, jabá. Alex and I are the last one, right? We've got trouble here! Pěkně. Dorčko, je potřebuju. Ty vole, no mé se dva lidi stihnou na plastat hned v prvním kole, aniž by je někdo viděl, no, tak jako. Tak teď jsme říkali, že je to Nina. Jako jo, ale ten druhej taky, oba dva, já jsem tam byla, oba dva byly nachlastaný, oba dva přeměněný tam byly u mě. Oh, oh shit! Dávám mu sem tu Ninu. Otázka je, co se stalo s tím Hanzem? Umřel na zónu. Ne, Hans byl downutej. Hans byl ten druhej, koho zabili. Počkej, to se mi nějak nesedí zase, protože zabili ne, i Blumbu. Jeden zabil tebe, druhej zabil mě. Aha. A ten Hans je kde? No, Hans byl downutej, co jsem viděla, takže nevím. Tak já nevím, tak vole, věřím tomu, že ale... Kde ještě z vás? Já, nikdo. Až jo. Jakoby takhle, Brumba a já už nejsme a vy dva jste s Fikim. Čech je tam ten random, no. A random Nina, no. A ten už je proměněnej, ten random. Ta Nina a vy dva, no. A Hans zemřel.
Asi na oxigenu nebo armor. Hele, buď se někdo stihl přeměnit dvakrát, nebo to Hunt leavenul potom. Říkal, že smrtící mě chtěl zavěnit. Čiže kde je ta smrtící nějak se tím pádem? No, ona je to, ona je, jak musíš stát na té platformě. Někde tady v té lokaci. Je to ona? Jo, tady je to. Pojď, já ti to dám a dělej. Ty pojď tady tu Ninu. I've got the syringe. Jste pro si tu injekci. One less infected. Je to druhý, jo, no. Infected. Teď jsem ti říkala, že tam byly dva. A Hans jsem říkala, že byl downutej, tak jak to mohl být on? Tak protože to Hans jsem předtím setřil já, protože běhali s Ninou, že jo, a prostě ten Hans si tam vůbec nevšímal toho, ale že tak... Let's go, let's hlavně, go. Že to byl level 60 a 52, no, takže ten Hans musel být 60 nebo 52 a jenom běhá vodá nožem do lidí, vole. Normálně ty vole tam, vole, s Hansem běhla ta Nina, a Nina tam klidně pila tu krev, že jo, a Hans, vole, se vůbec toto nezajímalo, že jo, tak jsem usilním, že to musí být. Proč nás to? Jo, protože jste hned, někdo byl aktivní a hnedka spustil hru. Jsem se chtěl podívat na ten rozpis, co se tam vlastně stalo, kam zmizel ten Hans, víš. Mně se celý byl, jak si začal říkat, pojď pro tu injekci, říkám, tak proč ne, že jo, tak si nabídnu. No to víš, že si dám. Kdybych celou dobu, vole, nežil v tom, vole, že to byl Hanso jako druhý, vole, tak jsem si říkal, že je to v pohodě. A on pil krev za tebou, když jste šli do té třetí zóny. Přímo za tebou byl a napil se krve. Přímo za tebou to jsem to musel slyšet. Já jsem to třeba neslyšel. To jsi musel slyšet, ty jsi spíš myslel, že to je třeba Nina nebo tak už vím, kdo bude infected. Jo, takže už zase já. Ty vole, my dva spolu. Klasika. Vývoju, ty vole, tohle to je hrozné. Na tady tý mapě, ty vole, se můžeš nachlastat jedině, že si vyhlídneš tři bloodbagy hned u sebe a než to začne, tak se rychle stihneš dvou aspoň na pět. A v noci už ty dva nějak vypiješ, že jo? A ne, nebo potom běžet jako úplně poslední. Něco tam vypít, až když jsou všichni pryč. My hrajeme zase s tou Ninou. Jasné, my hrajeme zase s tou Ninou. A ten Deflux jsme s ním taky už dneska hráli na Forest mapě. Ten už taky tady byl, no. Na té Forest mapě jsme s ním hráli. První hru, myslím. Nebo Lombriard, ne, Forest to byl. První. Ne, to byl Lombriard vlastně, pardon. To byl Lombriard, prostě. No, hned tu první hru. No, na druhou hru už se s náma potom přidali to. No. Mám antidotu. Já mám torčku, píčo, ty vole. To radši budu chodit na práci. Někdo jiný než já. Já mám foťák, nevěřím. No počkej, to mě ještě někdo vyžere, to je na terčíky, ve. Děkuji. Já mám shotgunu. Tak aspoň něco. A co, když už nemám se čím bránit, jako je foťák, tak mám aspoň shotgunu. Upřímně jsem rád, že jsem si zvětšil ten field of view. To vidím třikrát víc. Už je všechno sebraný. Ne, ještě torčka. Ještě torčka. Neviděla jsem vypitou krev ještě. Found something useful. Já si tu torčku vemu, ale když nemám nic. Aspoň ty XP, pak ji můžu vysvítit na prázdno. Best if I take this. Každopádně potkali jste vypitou krev, já ještě ne. Zatím ne. No na jednu stranu to je dobře, protože nemám moc nábojů. Tady chybí krev a tady odsud někdo vyběh, já jsem to viděl. Kde je ten člověk, co odsud vyběh? Tady byl Brumba a Nina, je tady vypitá krev, takže... Já mám pocit, že to je Alex, Já zase, že Brumba ani ne. Dobré, všichni při spolu, všichni při spolu. Když takhle mám ty jdou, to můžu vás zachránit. Mám tu fuse, to bylo. Rovna jsem čapla další fuseku.
který je nejbližší. Já mám pocit, že to bude na Nina znova, protože teď pošla jsem k exitu, kde jsi... Aha. Do píči, ne, já jsem u jinýho exitu, kurva. Já říkám, že šla za mnou k exitu, ne, a pak zdrhla. A já tam stála nahoře a ono se to neotevřelo. A to je jedno, jako stíhám to v pohodě. Jo, tady není to. Tady u těch schodů bývá vždycky a není. Nice. To beru. Tento. This will come in handy. Skení jenu. I'm watching you. Já ji nadběhnu. Ne, nadběhnu. On utíká nějak. Já ho jdu odskenovat. Jde nahoru. Já mám pocit, že to bude Nina, protože já jsem čapla skener a ona najednou zdrhá. Jde si pro antidou to. I've got first aid. And scanning for traces of infection. Okay, Nina inek... Ino. Já jsem chtěla říct inecet, vole. Proč se mi tomu nechce věřit? Je, to uvidíš pak ve výpisu. OK, I hear drinking. Je to Alex. Někde se přeměnil. Já nevím, kde je. Je někdo mrtvý? Nevím. OK, nice. Někdo půjde ale po mně, pod mě. Brumbo, to seš ty, viď? Já mám takový pocit, že to seš ty, jsem slyšela teror a najednou tam vidím vybíhat tebe. Já jsem zrovna skenovala Ninu, protože mám na ní podezření a má to zrovna kurva nebylo. A tady ještě skener máme, Jeden tady ještě je, no. Ale kde? Tamhle možná je, tamhle ho, je. Aktivujte mi to někdo. Proč mám takový pocit, že... Počkej, kde to je? Tady, tam to... Tady to je. Jo, kámo, to Nina je nějaká lepo. OK, who can scan? Scanni Alexe. Why would you get inspection twice? Innocent? Yeah, takže to Nina and Alex innocent. So... Je to Brumba a Wolfie, Já mám taky takový pocit. Je to Brumba a Wolfie. Ok, ino. Ok, antidote. No, it's not me. I'm going to put fuse. Okay. Wait. So Cheng. Oh, Cheng and Rachel. Yeah. Oh, he got me. I died. He's gonna pick me. What? Work on you. That's pomodoro. Wolfiku. To jsi tak zlý člověk. No, je to otevřený, Yes, let's go. Otevřela jsem to. Jo, jasně, bylo to Wolfiku a Brumba, jsem to slyšel. A ten Alex se divil, proč já si beru jako inspection kit dvakrát. Mně to respawnlo tak kurevsky daleko. To prostě ti říkám, že tady si se nemůžeš pít. No ale se nedá pořádně napít, no. To je to prostě těžký, ale ty co mám pět. Já jsem takhle hrozně tušil, kámo. Koupím si, že... Já jsem si to o Brumbovi myslela, protože se tam někdo proměnil a najednou vyběh Brumba z místnosti, no tak spíš jak... No ale to tam běžel Wolfík. No. Ale vidíš, ale bylo to toho Wolfíka, já jsem odtaď potom přiběhl, no. A to je to samý. Ale co, no. Víš, co mě dostalo ještě víc?
ty se zčuměla přímo na mě, já jsem tam vypil bloodbag a ty jsi z toho nevšimla. No jo. Ty jsi byla otočená fakt přímo směrem ke mně, já jsem vypil bloodbag, zaběhl jsem za roh, vypil jsem hnedka druhej. Kde? Nebo kde? V první fázi? V té druhé fázi. Já jsem si myslel toho, že tam sudám tu Alexe a on tam zabil do rohu, kde kempil ještě s někým, vole. Jo, mama. S tím jsme taky už hodněkrát hráli. Ten Nick si pamatuje. To je člověk, co to teďka zapnul poprvé, mám pocit. My čekáme, až potkáme Drakea znova. No, a čekám na tu pandu ze včerejška, ty vel. Víš, my máme vyhlídlý pár lidí, který chceme jako zabít, víš? Prostě parchanti. No, protože hráli jak, nebo zachovali se jak kokoti, tak vele, tím to pak dáme sežrat vždycky, když je potkáme znova. Wakey, hello. Co chceš, vole? No počkej, já jsem Lisa, já nejsem jiná. Kamera. Tak já si tu torčku teda vemu, no. Dělej. This is all mine. Děláš si tam, jo? Moje kamera. Brumbo? Alex má brokovnice, jenom to jste věděli. Já ti nechám trčku. Ne, antidote. Jo, se to úplně všechno, že jo, když jsi vole infekce. Ne, já nemám, já mám jenom ten foťák, co jsem ti vyžral. A už je všechno rozebraný, no, tak trčku ti nenechám, sorry. To není nic, no. Já tě tam vidím. No já tady zase kempím, vole. Jestli někdo půjde pro tu krev, vole, tak... Jo, mám tady. Musíte mě bránit, kdo má kameru? Kdo má kameru? Já mám kameru. Tak Brumba ke mně. Ne, Brumbo, nebyl s tomu. Ne, já potřebuju, aby mě někdo chránil. Já mám pocit, že to je demonka, kam já tomu nechci věřit. Fuse. Boom. Ah! Ne! Oh, ty píčo, kde jsi byl? Ahoj, Roli. Bohužel. To musíš napsat dřív, kdyby si chtěla, Monka, my jsme teďko zase ve čtyrek. Že to je Chang, protože Chang je to tady teďka jediný podle mě, vole, a ty jsi tam mrtvá dole. Jo, a měla jsem antidotu, já takže jo. Vole, super, vole, máte rozhodně. Aha, už vím, kdo je jeden. Vím jednoho. Je to Brumba, chale, je to Brumba a je to Chang. Proč si myslíš, že je to Chang, vole? Nevím, protože... Jak byla mrtvá demonka, tak vstal hned vedle ní, no, kousek od ní. To možná, a tak to by asi zdrhnul Ventou, ne? Brumbo. Na zdrhnul. Mám lepší aim, ok? Já měl jsem jenom štěstí, že už ten terčík byl otočený. Je to Chang. Ne, je to Alex, možná nevím. Můj mě teďka začal skinovat. Jeeeej. Jo, super, bro. Já počkej, vlastně to je. O, on mě začal naifovat. Počkej, tak vole, neuvíkej. To bylo pro pointy, ok? No. Ne! A víš o tom, že seš treknutej, že lidi vědí, kdo seš? Nevadí. A, Alex tě viděl.
to, to fight is to letí, jo. Já ten druhý se schovává a kempí. On už je mrtvej nebo co? Vy jste zabili Čenga? Já jsem zabil Čenga, no. Počkej, on to je zase Bumba a Wolfix? Jo. Já to říkal, že to je Bumba a Wolfix, mi to nevěřilo. Proč by mi nakradl věci? Já už nebudu říkat, že mám antidoutu, protože pokaždý, když řeknu mám antidout, tak mi musí zabijou. Ten Joe Mama, Nina, it's Nina. Ty máš tohle. Co to je dobrý? Já, vy jste ho zabili. Já jsem říkal, co se stalo. To je Brumba a Wolfík po druhé za sebou, ty fan. Dobrá halus, no. To jsme taky jednou měli, viď, Wolfíku? No, ale my jsme byli snad pět her za sebou, ty vole. Jo, pět her po sobě, ty jo. To... A už to všichni brali jako automat, no jo, zase Wolfík démonka určitě. Ne, my vůbec ne. Manor. Every 5 seconds since we're providing our fire for running targets. Okay. Then... Taky tam vzadu vidíte nahoře ty fotky těch lidí? To je snad jediná věc, která tady má nějakou dobrou grafiku. Tak co by se tam dávali ty shit fotky nějak? A zase vidíš? Ale tady jich je míň. Sice no, míň, ale... Ty fotky jsou víc creepy, vole, než ty nakaděný, ve. On má to burrito. On má fucking burrito. Oba mají burrito randomáci. Takže hra už svou. Pičo, on drží to burrito, ty vole, postoj jak opět. My back. My burrito. Hello. Já už to říkám rovno, je to Brumba a Wolfík po třetí. Nice. Já můžu dávat ty nálepky. Nevěř mu. Záleží, já to si to přebereš v hlavu. Vypadá to, že ten Čink je AFK. Já jsem chtěl vzít tu kameru. Pojďte se podívat na balkon. Možná tady bude druhá kamera. Nevím, já mám svoje nejoblíbenější. Aha, ona může zůstat jenom jedna nálepka. Co? Ach jo. A já myslím, že tady rozvěsím všude ty moje nálepky a ona může zůstat jenom jedna. Dobre. 7% to má. Tam on to mi vždycky štve, že to má jenom 7%. Tak můj mobil, když jdu někam s kamošem, má 7%. Hele. Hello. Ale shotgun. Co tady schováš za dveřma, Demonko? Já ti ukazuju na tý zdi, ty to nevidíš. Jasné, chápu. My tady s tou jenou stříkáme pozdě, místo toho, abychom něco dělali. Brumbo. Co? Jak je ta brokovice, pojď se podívat, kde jsem. Lečka. Už tam budu. Lečka. Co tady? No, vidíš? Mám zalezlej v květináču, ty vole. WTF. To je dobrý, ve? Že bych chtěl ten spot používal. Ta děna furt za mnou chodí. Nějaký divný. Ale jako vtít mě, vole, to by mě nikdo chtěl. Jo, vtít mě nejseš tak vidět, no. Ale přes den to asi bude nápadný.
Ale no tak, já si prde. Nebo já tě hned odtrekuju. Jo, dík. A tak jako jestli nejseš to, tak ty tak bys s tím neměl mít problém. No, akorát jsem to chtěl mít dělat. Ne. Jo, inspection. Brumoslavé, pojď sem. No, pojď. Klidně pojď. Not sure if I trust this one. OK, Rachel Ino. Překvapivě. What happened? I don't know. Why you shot me? Or who shot Rachel me? Rachel detected? No, innocent, I don't know who shot me. Okay, okay. Cenk, you shot at me? Yes, someone was shooting me. Okay, one of you shot at me. It wasn't me. Ne, prosím. Je to jenom jako stíl, jo? No, protože jsem skenovala brumbu a začali stílet do mě. Ale jako bezdůvodně, jako jo. Nevím, nevím, prostě já jsem ho odskenovala a oni hned brali jakože to nebyla. Já potřebuji lékárnu. Počkej, Brumbo, ty jsi vlastně innocent, počkej, pojď sem. No, co je? Tamhle je exit. Já už jsem v exitu. To je, aha. Tak nic, no, tak tam exit není. Já mám pocit, že to je Wolfie, protože Wolfie je hrozně potichu teďka. Ale to, že jsem potichu, neznamená, že jsem infected. Ale tu brokovnici bych si rád vzal. Oh. Tady teďka někdo pil, žil jsem to. Kde? Kde je tam člověk? No, u brokovnice, vole, jak si to vyberu. Tak úplně někdo pil, s tím jsem. What the fuck? To možná ní, ne? Ale, ne, Brumba a Demonka? Možná? Já nemám si jen špěl, ale nemůžu prostě nic říct. Ty vole, ty máš nějaký tvoj kodínek. No já jsem si tam zrovna vzal lékárnu a to. Jo, je to demonka, je to demonka. Je to demonka. Brumbo, pojď sem. Co po mně chceš? Uteč, uteč, hlavně uteč. Máš štěstí, jo? Daleko. Já ne. Tady ani tak nejde o to daleko. Ale... špatný cesty. Jakoby, ty si nemohl jít rovnou, musel jsem obcházet úplně někudy, že i když mi to ukazovalo pár metrů, tak to z závěru bylo víc. A proto jsem tam začal střílet po démonce, ale. To bylo ale docela, jako mi bylo docela spíše, proč zrovna Brumbu skenuješ. Proč? Protože jsi říkal, že si myslíš, že to je ono, ne? Tak říkám, tak poskenuju Brumbu. Já bych jinak oskenovala někoho a řekla, že je inocent, no. Hnedka jak doskenovala Demoka Brumbu, tak jsem po ní začal střílet, vole. Ne, jsem hlavně viděl... Jo, ale oni mě zvedli, takže... Já jsem hlavně viděl Brumbu, jak nechtěl, nechtěl jsem být hnusnej, že bych tě hnedka sundal tou injekci, jak jsi mě udál, vole. Tak jsem šel po tom randomákovi. Já jsem hlavně viděl Brumbu, vole, a jak řekl jsem na Wolfie, že někdo pil blízko něho, tak jsem viděl právě Brumbu, jak utíká, říkám, ty vole, no, ale já jsem nepil, vole, já jsem, to byla démonka. Jo, to jsem byla já v tom parku, jak jste říkali, že někdo pil, to jsem byla já. Ty vole, jsem právě viděl to bys tam viděl, že jo, že je vypitá krev, že jo, sice jsem tam běžel kolem Bladmigu, a ty byl plnej. Já byla právě z té druhé strany živýho plotu. Já jsem šla až poslední, takže... Čech, ty musíš... Já jsem se nestihla napít, jelikož ta Nina za mnou chodila celou hru. Celou hru za mnou chodila. Mají za ranky, ty vole, ty hovada.
jako čísla nízký, ale mají nějaký ty ranky, dvě. To budou vysoký ranky. Asi. No oni nemají zase tak vysoký, nebo ten jeden má 12 jenom, ty, ale má to no. V rankedy. No právě, nevíš, to má ranky. V kasu, ale jakoby, jaký má level, jakoby. Ty vole, prostě v těch týzde existují rankedy, ty vole. Jo, no. To je skutečný. Tracker, ty vole. This will come in handy. Wow, našel jsem něco jiného než torčku. No a tady nahoře nic není. Tam vždycky bývá aspoň náboje nebo vesta. Tady taky nic není. Tady už to bude asi vyrabovan. A ne, není, tady je vesta. A náboje žádný. What the fuck? Jo. Kdo po někom střílí? Já nevím. Leave this to me. Kdo má syringe? Já nevím. Kdo vzal syringe, ale no, někdo z nich z těch randomáků, protože má nějaký skin s... Ne, to je ten, to je Wolfix, 100%. A víte proč jo, to vím? Seš to ty, víš proč to vím? Protože má místo nosu mrkev. Takže vím, že to seš ty. A ty se někdo u mě přeměnil. Já dala poslední fiusku. Ježiši, ale je to ten Cenk, vole. Ne, ty to seš. Protože ne, měl místo nosu mrkev. Jo, ty, já tu mrkev ani nemám nasazenou. Třeba máš? A to můžu podívat. Já jsem špatnýho exitu. Ale je to Cenk. Je to Cenk, jelikož on se nestačil proměnit. Ale to ještě jediná, ty vole. No ta Nina tam po mně taky střílela. Je to Nina. Ale po ní je to? To je píča, tam ty vole. Ninu tam sundal. Přímo na zem. Takže nevím, no. Ta Nina tady. Ale Nina byla sundaná. Po každým, ty vole. Ale Nina byla sundaná, ti říkám. Ní někdo sundal na zem. Jo, a to si nebyl ty, to byl tak ten... Tak to musí být ale Cenk v tom případě, jo, protože ten... No, no spíš Cenk je to 100%, protože on se nestačil to přeměnit někde na nějakým jiném místě. You stop shooting me! Je to ona. Já mám taky pocit, že to byla ona, no, protože zašla za roh a najednou se přeměnila, takže... Ale jakože byla downutá, no. To ani pil krev, jak jsem, tak se koupám na kontakt. Takže je to Čenka Nina, jo? Jo, to asi kdo je ten sundanej? Ne, Nina, to není.
OK, máte někdo fusky? Já ho tady furt slyším, takže... Prostě kempím, no, protože tady někde chodí. A já tam mám kameru. Brumbo, zvedni mě, já mám ty vole. Já mám tu antidou, takže je to Brumba a Čeng. Jo, protože hlasoval pro mě, takže je to Brumba s Čengem a vzali si jich. Já říkám, že to bude Brumba a Vos. Ne, mně to došlo už jenom tím, že mě nezved, víš co, a šel tam s Čengem, že jo. Takže to je no, hlavně, že jsem to byl já, Daimonko, víš jo. Že vole, je to mrkev, ten s tou mrkví, no? Že je to ten s tou mrkví, vole. Tak když aspoň jsme přišli na to, kde je ta mrkev, vole. Aspoň víme, kde ta mrkev je. To je opravdu pozitivní věc. Ale o Čengovi si to věděl, ne? Akorát jo, tvrdil, protože, že to je Nina. Protože vole, on se to... A Nina tam na random střílela do různých lidí, takže... Já jdu lootovat, jupí. On se tam přeměnil to cucáku. Jenom ty, modrý jo. Já jsem se vždycky přeměnil, nebo poprvé, když jsem se přeměnil, tak během chvilky hnedka někdo dal poslední fuse, přeměnil, takže mě to hnedka hodilo zpátky. A po druhý, když jsem se přeměnil, tak vy jste byli furt někde zakempení, ty vole. Pěkný ty modrý věci, nice. Vy jste byli někde zašítí zakempení, ty vole, a tu fuse dal ten Cheng právě. Dostala jsem na Čenga nějaký hadry na Lizu a nějaký postoj na Alexe. Paráda. Strašně moc pointů potřebuju do toho. Já jsem právě bugnul tu hru, protože já jsem ještě tam do lobby a zároveň jsem v main menu. No, to je normální. Potřebuji level up, kámo. Co nebaví. Mám tady pozitivní zprávu, za hodinu se nám obnoví mise. No, já si dám poslední hru a už to první. Já během ty hodiny taky už půjdu spát. Play. No, možná počkám do 2 hodin, abych si aktivoval ty mise, co tam budou, když bych to náhodou zítra nestíhal. Abych tam měl na výběr všechno. To bys ale musel splnit, jinak to nestíháš. Ti dva hrajou určitě spolu, to ten Joe Mama a I By Dose. Vždycky je poutkáváme společně. OK, teď už jsou Innocent. Hello. This should help. Let's see what you can do with it. Mám kameru. Já mám torčku. This is all mine. Jena má brokádu. To tady se musí někam dát vyskočit. Nějaký zajímavý místo, kam by se dalo zalézt. No, počkej, já si myslím, že něco mám. Tady si najdeš i nějaký růžek. Ale mně nejde o růžek, mně jde o to, že prostě ty hře jsou sebe nějaký glitchet. Ty vole, a... Ježiši. Jsi na milimetry vypočítaný z toho. A teď jsem tam byl, ty vole.
přímo. Dobrý. OK. Ty někdo pil. Někdo pil. No, a hnedka se přeměnili. Je dole, je dole. Jde sem. What the f? No, do. Dobrý vole. Kávo vezmu chodákem a stejně mě. Takže je to, kdo to tam byl s náma nahoře? Když už ho jednou blíž. Nevím, ale má Werewolfa, takže to jsou randomác. Nebo jeden z nich je random. Werewolfa u nás nikdo nemá. Já vím, kdo je ten druhej. Vlastně, když vím, kdo tam s náma byl za charaktera, jak dostal tebe ten random, tak se proměnil ten další charakter, co tam s náma byl na tom balkoně. You win some, you lose some. Nevím, který z nich, ale je to jeden z těch randomáků, protože má Werewolfa. Což mi nemá. I've got the inspection kit. At least someone's trying to escape. No, je to fake you. Jako to řekli, když si jedinou divu. Počkej, vám už nikdo to není na živu. Jste jenom dva, vole. Rumbo, kdo je ten poslední? Já si myslím, že to je ten Čenk, ale nejsou si jistý. Zatím jsem ho neviděl pít. A je to ten Čenk. Mám pocit, že já mám Werewolfa, nejsou si jistý. I found a tracker. Co? Nebo ona není schopná ustříhat. No, ustřílí až teďkom, když ty seš mrtvej a půjde si v klidu to vyhrát. Ne, nechá ho. Bez tak. Bacha, aby nevzali injekce a nezabili tě fiky. To se taky občas stává, když hrajou spolu ještě, a jeden infekci. Ještě potom odboutí ho fiky, jo, zůstanou jenom oni dva, ve. Jo, ten člověk nějak běhá za ně, vej. Může, oni hrajou spolu, vždycky když jsme je potkali, tak byli tady ti dva, ve. Let's go. No, tak vidíš, tak no nic, tak se mějte, čau. Čau, čau. Čus. By the way, já bych měl mít toho Werewolfa, teď si nejsem jistý. Ne, no, byl to ten Chanks. Tím bílým Werewolfem. Ok. Giorgio hraje Among Us. GG Devos Quick. Yeah. Kdo hraje Among Us? No, Giorgio od nás, co s náma hrává Decade. Zrádce jede. Takhle nás zradit. Veď Brumbo. Scare se tady taky neukázal celý den. No tak včera byl slivovice, viď? Však my jsme odcházeli, tak říkal, že co měl tři čtvrtě flašky, zůstává tam tak čtvrtka. Že ještě půjde něco, že ještě něco půjde hrát. Že zatím spad nejde. Tak to jo. Takže doví, v jakém stavu skončil. Chudák. No i když piješ, tak si za to můžeš sám, když ti je špatně. Proto já nepiju a mám klid. Dneska celý den prochrápal. COVID-19 a je to v říti. Je to v prdeli, hoši. Je to v prdeli lidi, sorry. Ale mě si furt všichni pletou s chlapem, jako já mám chlapský hlas, nebo co? Ne, ale já jsem zvyklý prostě říkat chlapy, ne, ale že? Mě taky, mě všude říkají bro. Tohle je zase trošku jiný, protože v té angličtině se to říká jakoby fráze,
která označuje prostě kámo. Jakoby, že někoho oslovíš. Něco jako kámo, když je něco, jasně, něco s tím stylem kámo, jo. U nás to není brácho, že jo, my to přeložíme na brácho, ale u nich to znamená spíš jako kámo. To stejné jako když řeknou hey man, tak to jako jako člověče, nebo něco takového. Yo, there's a shoddy over here if someone wants it. Nedíval jsem se, kdo mluví. Ale tady už je vypitá krev u baráku. Tam jsem ještě nebyla, teď tam zrovna mířil. Co? Kde? Nahoře u baráku, tam je vypitá krev vzadu za těma u těch aut. Jo, ale teď nevím, koho jsem potkal, to v tom červeným. Ten Joe Mama, to je zase ten... To je zase ten... To jsem já. Alex. V té červený bundě. Ty se tady vypěta krev, je to ní, no. To kecáš, vole. Já mám tracker, vole. To Alexa jsem tam náhodně potkal. Říkám, že jestli uvidím vypětou krev, tak je to ní, no. To budeš vidět, ale i po někom jiném, to bys musel běžet někde okolo, jakoby... Ty vole. Přímo za mnou, třeba vypětou krev, víš? Zase nemůžeš říct, viděl jsem vypitou krev a ty tam seš, občas přijdeš někam, kde je vypitá. Je to Joe Mama, je to Joe Mama. Alex. Tak ho sundáme, ne? Volte. I don't know why. Good job. Jsem ho viděl, ale to vypil přímo přede mnou. Fiky ho viděl a... Did he drink blood? A já jsem ho jako jediný ho potkal nahoře u toho baráku, kde byla ta vypitá krev. Dává někdo kvůli, jo, okej. Okay. Pocit, že to je demon. Ne, je to Fiky. Je to Fiky. Protože běžel nahoru a najednou proměna, jo. Ne, teď jsem slyšel... Máte někdo? Se mnou... Ten Chang je to, i Chang. Prosím, někdo mi zachrání ten... No, přeměnil to, co přímo přede mnou. Bro, yo, there's literally no way it's Chang, what do you mean? Je to ten Chang před... Antidotu já nemám, já bych se zvedla, ale já ji nemám. Já jsem si brala fotky. Měnil se přímo přede mnou. Takže sejměte ho, jste tam už jenom vy tři a ten Chang, takže sejměte ho. Ne, to je jedno, sejměte ho, máte to vyhrané. Ten Chang právě tý pouzuje. Okay, Han, come with me and take scanner and scan Chang, okay? Okay, I'll scan Chang. Jako, tam není co řešit, že jo? My friend said they see him transform, no, so please scan him. Já jsem to říkal i to, než jsem umřel, že jsem ho viděl přeměnit se. No. Jsem to říkal i... Jo, Alex. Yo, Chang, come back here. Okay, back here, bro. Chang. Wanna scan you. Alright, já jsem to říkal i to do voice chatu normálně to. Že jsem ho viděl přeměnit. Když mě zavolá. Pokud Hans řekne, že innocent, tak to je tím pádem Hans a ne ten Alex. Ne, je to 100% Chang a byl to ten Alex, protože jsem ho tam potkal. Alright, I got some antidotes, so we should be able to survive the night here. Survive the game, gamers? Okay, don't running. Okay, Hans. Don't running. Why no running? Because he will see your aura. Oh, okay. Does that actually stop him from seeing your aura? Okay, I am going. Oh, to neví ani on, kámo. To má tak velký level. That's really cool. I didn't know that. Nina just drank. It's Nina. It's Nina. Yeah, check. It's me. Yeah. 100% sure about that. Hans, can you scan me because it's not me? Do you want me to scan you? Yeah, Hans has scanner, so he can scan me. You can scan him. Same here. Yeah, před tebou. Yeah, it's fucking Nina. No. Nah. To nemyslíš vážně. Nina just drank in front of me, so. Ale to říká ten Chang, dobré. To říká ten Chang, no. Hans. To zkouště. Počkej, Brumbo, ty jsi mrtvý nebo? Jo, mě zabil ten Chang, že jo. Hans pil, kurva. On pil přede mnou. Nina, you good? It's Nina. Počkej, no, to I see Hans. You, Hans, fuck you. To byl ten Chang, ne? To je ten Chang.
But she didn't see Hans Egg Bill? Yeah, seriously though, I'd get some extra points if I use the scanner on you. No, you will kill me, I don't go for you. It's already a 2-on-1, we could literally vote you out if you wanted. Jo, on už si to dělá prděl tu. Jo, sráč. Tak to ten Alex to schytal, vole, jenom kvůli tomu, že byl v blbou chvíli na špatném místě, no. No, a tak to je jeho demence. Ok, can I put traps for a point? Že Lucky je ten modrej, oh můj bože. No, oni to byli ty dva čuráci, no. Čink ten chlastal přímo přede mnou, že jo, a ještě se přeměnil přede mnou, takže to já jsem říkal rovnou do toho do voice, ale... Ten Alex to schytal jenom proto, že byl fakt na blbým místě, já jsem ho tam potkal nahoře, tam byla jedna vypitá krev. No, já jsem ho viděl dole u toho... A ty jsi ho viděl u další vypitý krve, no, tak jako... ten to měl blbý, no. A tak ten Hans byl třeba frajer, jako on to bral jako prydl tu hru. Ano, tak stává se. Ok, budeme se držet stálýho postupu a nebudeme voutit bez důkazů. A tak já jsem byl jako celkem přesvědčený, že to mohl být on, protože říkám... Já myslel, že ho viděli přímo pít, proto jsem ho volila, ne, ne, ne. Nevolila. Já jsem ho právě... Tam nikdo právě jiný nebyl, jenom ten Alex a byla tam ta vypitá krev a bylo to hned ze startu, že jo, právě. Ne, tady takže... je chyba toho detektiva. Kdybychom měli detektiva, tak vidíte, jak je to dlouho a zjistíte, že třeba to asi on nebyl, protože už je to delší doba, no, víš jak. A tak u toho, to, co bych odhalil já, tak bych zjistil, to byl perk minulou sezónu, že když přišel k vypitému bloodbagu, tak viděl čas, před jakou dobou to bylo vypity. To bych měl mít možná, teď se nezmyslím. Nemáš, to tam není. Teďkom není v perk 3, no. Což je na hovno. Teďkom to... Já nechápu ty perk 3, jako oni fungují. Teďkom ty perky jsou úplně na hovno, co jsou v tom stromě. Uf, Innocent. Hello, díky bohu. 1, 2, 3. I'm put a tracker on Rachel. You have suspicious? Nah, I just, you know. She was kind of following me around. No, teda nic nemám, ale... But she ain't doing nothing, so... Já si budu dávat pozor na tu Liz. Jo. Protože ona tam byly dva bloodbagy, ona tam vyběhla, rozhlídla se kolem sebe, uviděla mě. rozhlížela se v té místnosti, kde tady je vypitá krev. Za rohem. Nevím, jestli o tom víš. To musel, počkej, tak to mohl být ten Alex, ale... Tady zatím mnohem. Protože já jsem o tam ať vyběhla a zůstávám tady kvůli tomu, že jsou tu trapy. Jo, tady jsou potom ty... Oni tady jsou ty trapy. Tam jsou ty trapy, no. Proto jsem zůstala tady, že? Just get the fuses quick. Nevypila to. Už to nevzal. Liza to možná nebude. Tam zase, okay, zase probíhá. Někdo se přeměnil. No a tak já jsem jde. Next. Tak to zaskytá zase, ano. Tady je ještě trepa. Someone's there to put another fuse in. Tady je ten Alex. To by nebyl on, to nebyl fuse. And we're out of here. Oh můj bože, my jsi... Alex, oh can you take bro, the trap? You're a lifesaver, holy shit. With you? Thanks a lot. Takže jsme tady byli Cheng. Yo, listen, Alex, listen. Right now, guys, I'm gonna throw because so, Alex is a fucking idiot. I'm infected with Alex, and he just revved someone, you know, bro. Alex, he's infected. Just he's fucking infected. Kill Alex and no, kill Alex, me because I can't be asked to. No. He's infected. No, no, no. He's infected. He's infected. No, he was with us. He's infected. I'm already infected with him. He you can kill me if you us. Want to. I can take them out. I'm literally infected with Alex. Listen to what I'm saying.
Jediný, kdo tam s náma nebyl, tak ne, byl... Allowed. Ale ten Alex tam byl s náma, když se někdo přeměnil, tak on tam byl, jakoby někde, a nebo... Říkám, jediný, kdo tam s náma nebyl, byl Chicky. Nina. Okay. Jinak jsme tam byli všichni. Okay. He just niched, bro. Let him live. Voslava. God, why do I always look fucking degenerate? What did he do? Oh, wait, he fucking healed me up. No, he was infected, and he revived you. Yeah. Hey. Yeah, okay, Cheng have antidote. He scanned it from me. It's my antidote. So maybe Cheng is infected. So wait, yeah, why did he drinking. Why did he invite me though? Because he's a fucking degenerate, bro. And he doesn't know how to play the game. Yeah, that makes a lot of sense. Yeah, I think that's it, Cheng. This happened the last fucking nah, three times that I would play this fucking game. People just don't know how to fucking play it. The last guy said... Takže ten Alex se hnedka přeměnil zpátky a revivenul, jo? Ne, Alexa mě zabila a on mě revivenul. A on je kvůli tomu na straně. A jestli se tomu ani nedíbil. The last guy said, why is this guy red? Like, he's pointing at me saying, why is this guy red? Like, bro, what the oh fuck God. Are you doing, dude? That's what I'm saying. Probably is starter player. Já myslím, že to je ten Cheng, protože já jsem ho viděla tam nahoru šel a najednou jsem slyšela pít krev, takže prostě mám takovej pocit. Mhm. Ok, tak počkej, dej to potom na tu lisu. Dej tu na tu lisu, ať se můžeme ujistit. Dej to na tu lisu. Na tu lisu teda. Ok, Ino. Ty jste čuráci. Jo, shoot out. Oni mě odvolili úplně bezvýhodně. Fuck you, no. What the fuck you think this is, bro? Ti dva idioti, jestli hrajou spolu nebo což nás všechny odvolili. Jo, a on je Ino a on hraje s ní, takže... Fuck you niggas think this is, bro. Fuck out of here, bitch ass niggas, bro. Psych, bro, get up, Nina. Get up, Nina. Yo, Nina. Hey. Fuck off, man. We let you live, bro. What the fuck, we let you live, bro. What are you doing? I believed you guys, okay? You fucking no, fuck my trust. No, what are you doing? We let you live. Jo, dobré. We gave you life. Once one byl střílený, vlastně. And that's how you treat us. A on jde po tobě. Řekni, že já reportuju, well, že mají sobě reporty. Že no, nareportíme jako koty, jako... Řekni jim to, Piky, že reportujeme všechny. Oba dva teda Jak se dávají reporty? Tady máš od jméno a report. A kdo to teda byl? Liza a Cheng, jo? Convicted Felon a ten druhý byl ten Pink... Pink něco. Kdo byl ten infekt? Aha, co? Oni byli kamoši s tím Chengem. O můj bože. Na to zdošil až teď. Já myslím, že oni oba byli infekty, on byl jenom ten. Ne, jenom jeden byl. Vždyť on to tam sám řekl, že jo, že ten Alex je infected. Okay, ještě toho pinka.
Doufám, že si užil ban. Ale já jsem minule někoho, protože tam nadával furt na Lizu, že je tmavá, jo, a furt jakoby rasistický keci, ne, takže jsem mu tam dávala report a druhý den mi přišlo upozornění, že dostal nějaký postih. Proto je prostě zasraný rasista, že jo. Viď? Jak tam furt něco říkal, to slovo. To slovo, který se nesmí vyslovit na streamu, jasný? No, a prostě furt. Myslíš nugeta? No. Nugetky, no. No prostě jako víš jak ty vole, tak jako... Kámo, ale proč byli tak toxic, kámo? Nevím, jestli je potkáme znova, tak je můžeme ustřílet, no. Tak jsme tři, tak máme nějakou šanci ve druhém kole už je odvolit. Ve druhém kole jsme tři, takže ve druhém kole je odvoutíme oba dva. To byl Pink a kdo odvolil ještě? No, nebo i když ty jména uvidíme, tak... Tak asi dobrá, nehrajem s nima, nehrajem s nima. Teďko metr. Nebo to jsou jména, který si člověk zapamatuje, když je uvidí. Mm-hmm. Ty takhle třeba neřekneš to jméno, protože si nepamatuješ ten nick, ale jako když ho uvidíš, tak to dáš, no. Kamo, ale jako, já jsem s nima chtěl numa nemluvit, ale potom mě už fakt nasrali, vole. Oni úplně, že get your big fucking bitches out of this game, I was like, a já úplně, že... Nenechaj tě ani domluvit nic, prostě malou své sračky, vole. Hello. Tady když by se to vystřihlo to z toho záznamu a poslalo se to někam, tak se to budou mít určitě nějaký postih. Minimálně dostanou za to, jak nadávali. Hlavně upřímně, já doufám, že dostanou ten ban, protože... To ti přijde jakoby report. Představ si, že bys takovéhle lidi potkal v reálu. V takový lidi v reálu byste měli bobky, vole. Protože by nevěděli co dělat, vole, neviděli by jak z toho hovořit, vole, a teď hlavně, že přes hry hrajou hrdně, vole. Nesnáším to ty typy, to je to samé v Deadku s těma killerama. Na koho dáme tracker? To je jedno. Já čekám, až bude blackout za chvíli, víš, aby jsme když tak kdyby se přeměnil viděli. Aby jsme to viděli, no, ono to trvá jenom něco přes 30 vteřin. No právě. Někdo na mě řval ze začátku, nevím, kdo to byl. My jsme tady Nina, Alex, Rachel. Tady je vypitá krev. Alex. Okay. Co je tady tohle? Je taky vypitá krev. Okej, okay, takže někdo bude už nachlastanej. Když jsem, prosím, někdo je vypitá takže jestli to vypil jeden člověk, tak jeden už je nachlastanej. A kde to je, tam nahoře nebo co? No, cestou nahoru. Okay, let's go and find. I'm riding shotgun. Okay, Chang to nemůže být, protože by mi podle mě nedával jen tak brokovnici. No, kdybyste byli implikovaný spolu, tak jí dá, že jo? Tím si jistý být nemůžeš, no. Já, když jsem implikovaná, tak jí taky klidně někomu dám. A tady je vypitá krev a tady, my jsme tady dole nebyli. Tady dole jsme nebyli, no. Ne, a je tam vypitá krev a já jsem tady nebyla, jako nevím, jestli tady byla Nina. Já jsem tady začínal a šel jsem potom tou cestičkou nahoru okay, a tam jsem potom až nahoře, jak jste šli za mnou. Měli bychom nosit fusky, ale... Já už ji nesu, ale ona je 45 metrů, že? Zbej, kolik jich zbejvá ještě? Tam je Nina, tam je Nina. Za tebou je Nina, tam je. Tady je fuska. A jo. Tak. Jdeme právě tady, jak jsme šli, tak tady napravo potom za tím generátorem a po schodech nahoru, tak tam jsou vychlastané krev. My všichni tři jdem pospolu. No, 15. No, jsme tady všichni. Spray, že tady ty. Nevím. A to jsou lidi tebe, co mám rád, že si z té hry fakt dělají prděl. Jak říkám. Čeng je hrdina, kámo. Okay.
Tady byl někde ten inspektor. Jo, hele, tady byla Nina v té dřevěný buce, tady je vypitá krev, tak je to Nina. Ne, není, dobrý, není tady vypitá krev. Ale byla v té buce, víš, tak jsem se tam šla podívat, ale vypitá krev tam není, což znamená, že pravděpodobně. A mám inspektor. Já jsem tam byl Čenk a Alex spolu. Já jsem se to ale jsou, protože krev, oni s náma nechodí. Krev tady vypitá není, ale. Jo, počkej, ale o tom Čenkovi si myslím. Já, this should help. Not sure if I trust this man. Teďka mám na tebe. Okay. Ale já nikdy nelžu, bacha na to. Liza. We should take this. Okay, kde jste? Nesmíme se rozdělit hlavně. Já jsem teď u těch aut. Já hledám fuse. Jo, no. Nina dala fuse. Ještě jednu musíme pomoct. Nina mám tak nějak mimo podezření, nevím proč. Kde jsou kurva všechny Kde jsou kurva všechny fusky? Jo. Jsem tam dal Ninu tak nějak nepodezírám, protože ona furt chodí s někým. Ona tam nebejvá sama, pak jsem šla někam, kde byla a nebyla tam vypitá krev. Takže v hodině se myslím, že bude jinak. Jo, jenom takový ten pocit. Takže vím, že můžu asi věřit Nině a Liza. Tím pádem já mám pocit, že to je ten Čenk a Alex, protože ty jediný tady většině nejsou. Asi jo, protože... Ty jediný tady furt s náma nejsou. OK, ty I mean it, Čenk and Alex, because we are for all the game together and they are not. Innocent, super, takže my... Překvapení, no. Že... Takže to jsou ti dva, no. OK, pokud it's definitely to... Čenk. Pokud to teda nehraje to, tady jsou. Okay, I mean we are clear. I have antidote. I have antidote. No, no. Okay, nedávej mu to, nedávej mu to. Time to end this. Pojď. Nesmí sundat hlavně mě, protože já mám antidote. Tak já se kam sundat tím, ale pojď sem. No, nesu když to. Když sundá vás dva, tak je to jedno, já mám antidotu, já vás vednu. Horší je, aby nás nesundala, vole, u exitu. Počkej, Nina Oni si myslíme, že je innocent, no, protože... Já vím, že jsi Ninu jsem skenovala. Tak, tady... Ne, neskenovala. Já innocent. No. OK, Nina kill someone and... Je to Nina. No, ona ji použila pro body. Ona kvůli expum. No, paráda. Tak ty dva se prozradili sami, no, protože s náma nechodili vůbec. Že se nedrželi s náma, no. A jak hlavně začali potom žvát. Fakt to byli oni? Já tam nevidím. To tam nevidím. Já dám ty Níně. To ani neudělá hodně. Alexa Čenk, no, oba dva na jedenáctce. No, oni fakt, oh můj bože, my jsme úplně nejlepší detektivové na světě. No proto, jako drželi se furt někde pryč, že jo, my čtyři jsme byli furt spolu a nikdo Alex nepil, že jo. Alex byl s náma jenom v prvním kole, ale přišel od někaď, kde bylo vypitý dost krve, že jo. My jsme všichni byli v tom baráku, já, ty a Nina jsme byli furt okolo toho baráku a pak jsme přece šli tam, odkaď přiběh Alex, přidal se k nám, ale byla tam vypitá krev, že jo. Tam nahoře bylo všude vypito, no. Já musím hrát Ninu a musím doufat, že dostanu infected. Protože na to mám challenge, vole. Co to je za challenge, vole? Play with infected Nina, vole, what the fuck? Dokud je play, tak to máš ještě dobrý, ale... Horší je play as infected. Ty bys správně měl hrát s infikovanou Ninou, ale ne, že jí máš mít ty, ale ten druhej. Někdo musí být infikovaná Nina, když je to jenom play with. Hele, to víš streamer. Dali Arnold. Nevím, můžeme mrknout. No podívej se, třeba zjistíme, jestli je infected nebo jinak. To by bylo celkem funny, kdyby jsi mu to koupil. A jo, streamuje. Mrkni se. Se nějako... Hej, Brumbom, musíš okay, se na něho, jestli nahoru podívej. Tady jsem, ale dobré oblečení. To je fix. Kolik hodin? 1.26, nebo? Má tam jednoho diváka.
Jako já. Tak já jsem Ina. Já taky. A vod. Nevím. Má tam strašný delay. When no, I want like, it, I will take it, so don't say it's yours. I was just innocent and I called out both infected. I am not a bitch to take someone, and then, We'll fight for it. Alright guys, you're gonna 50-50. 3, 2, 1! Nah! None. I'm for some fireworks. Okay, yeah, who's playing my stream in the background? I heard my voice. Wait, you're streaming? Cenk, you are in the echo. Who's echo? Ian's mic is making because me echo. How do you, I don't like Wait. And he knows you're innocent. Check innocent. Check and Hans are infected. Alright, everyone. No, he is streaming, you idiot. Be quiet, I'm trying to Cenk figure out who's streaming, Mike. Okay, so I know stop abusing him. Yeah, we get it. Lol? Hans, you know how to push the talk. Oh crap, I hear a guy transforming. Might be dead, guys. Somebody on my board! I knew it, bro. Somebody dead. No, I don't think he might die. Okay, so where are you guys? Alright, Hans, Rachel, no, and I was Nina with Cenk. When no! Someone no! Died. Yes. Oh, he's dead. He's dead. Like, Jay, oh, you're not! Like, you're not gonna kill me now! Alright, I knocked the tear. I have, What's your so, proof? So, wait. So, it's not Alex... I knocked it. It has to be Lisa. What do you mean? No, I know. Yeah, okay, it has to be Lisa. Okay, let's go together and yeah. Lisa. Oh, it's happening now! Oh, crap. You're like that, bro. Okay, bro. Yeah. Okay, hi, it's not me or Lisa. So, who is it? Wait, it's right. No, no. Alex. Wait, is it Lisa or Hans? Alex. It's not me. Wait, it's Alex. Yeah, it's him. Why? But it's Cenk, Alex. Because I know you are innocent, right, you can kill right me, okay? Because we were all together and okay, Lisa picked me up. Yeah, I was fighting. I don't know who the infected was, but I was fighting. It's Alex. We were together. Okay, fine. The scanner. No proof. What the hell? Here is scanner. Like what? Alex, get with me. Cenk, take it and scan me. Okay. Who's bad? Get me. No, we're just go find Alex yeah. And kill him, please. Kill him for Alex. Nah, get him. He's dead. Let him. Nice. Oh, nice. Nina's affected. Okay, Nina. Nina. Kill Nina, she's affected, I scanned it. Wait a minute, who did I pick up? Me, Cenk. Sorry, Brumbo. And I just the way out of somebody else. No, it was me, get out. Smůla, že tě vás skenoval, že? Mohlo by mě se, že já jsem byl unikalný, že pořád, že to je Nina, kam já jsem byl pořád unikalný, pořád, že to je Nina, prostě jako... Solo. You're all alone. Okay, yeah. I was alone with the terror. Yeah, I musím mutnout, oh, yeah, I musím mutnout. Ta Liza je užvaná, ty vole, to je hrozné. I think that's just a perk, to be honest. Yeah, probably. Oh. I have that same perk. Here, let me do it real quick. If I hear someone... Shit. No, aspoň, že mám tu misi splněnou. Aspoň nemusím vole trajovat. Here, I got you. I'll do it in front of you. Oh. Máš kvůli, ty jdou, paráda. A tam právě viděl, že
tady, takže já jsem místo fuse, tak hledala antidotu, jestli najdu. I heard someone say that. Ještě jsem si ho zebral, takže máme antidotu. Můžete jen tak z prdele shodit tu lisu? Můžete jen tak z prdele dát... Tak my dáme i něco, že jo, já mám antidotu, tak... Jenomže tady není ten pet. Dejte jí to a ještě jí potom ale neužívte. No way, you're actually hitting her, what the fuck? Grumba! Yeah! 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 What the fuck? Oh my god! Oh! What's up? Yo, we were trolling Hans too! Yo, hey, Hans! No! Yo, I should teach you! What the fuck? That was you! That was you! That was you! Hans was innocent! Okej, toho streamera zabijem, až ho potkáme znova. No, no. Protože to je mrtka. Bude dostávat na prdel. A teď věděl, že mám v ruce pistoli, tak co mu jebe, ty vole. Já jsem si tam stal pro tu torčku, že jo. Jenže ta Liza tě sejmula, no. Takže ten Meek a... Jak se jmenoval ten druhý? Meek ten byl akorát užívaný debil, ale jako ten Daily Arnold, Twitch TV Daily Arnold, vole, ten to hrál za debila, no, na koncu. No právě, proto říkám, že to... Já jsem mu vyzvanil rychle, to byl ten quest. Jej. Já fakt musím hrát s Infected New. Může to lepší kvaky, nebo to ještě furt hřve? Já nevím. Mě hlavně kamu ono nejde nikoho mutnout, vole. Nejde, musíš si vypnout celý voice chat. Ty vole, tak to je na ono. Nebo můžeš si je jako třeba jenom stlumit, ale jako jo, zase, pohodě, když super. Tam ty, co mluví normálně, tak ty neuslyšíš, když si stlumíš. Co roli, jak mu jde Amonkán. Alex, Ganja, Nick Bond, ok. Ty vole, ty, kterým se chceme pomstit, tak ještě nepotkáváme. No, no. Nebo ho potkáme třeba až tady za hodinu nebo něco. Bych chtěla si tady vzít papír a tušku a vždycky si ty niky psát a vždycky kontrolovat před hrou. Já to snad to fakt začnu dělat. Tak já tady z těch tří asi nikoho jako extra mi nepoznám teda. Jako ten Nick Bond to mě něco říká, že jsme s ním asi už párkrát hráli někdy, ne dneska. To mě přijde takový trošku povědomý jméno, ale... Já jsem byla domluvená s kamarády, ale asi dobrý. Za mě psal včera i dneska, jestli nepůjdu hrát, ale když jakoby hraju ve čtyrech, tak jsem právě psala, jo. Že ne, viď. Jako kdybych hrála třeba sama, tak jako klidně půjdu hrát, viď. Já jsem to teda ještě nehrála, ale... Jo. Ale mi to jako blbý, že jo, když už hrajem, že jo, s někým jakoby odcházet, že jo. Taky kamera. Když tak Alex má brokovnice. Okej. Okay. Já mám ty odcházím ze zhora a není tady vypitá krev, ano? Odcházím ze zhora a krev vypitá není, ale tady dole je vypitá krev. Tady dole, it doesn't matter, bro. I still die first, so... Yeah, I guess. Yo, bro, we need to, like, do something. If Nina doesn't die, Nina's infected. That's just what I'm thinking. Okay, that's a solid. Tady je vypitá krev, ale nikdo tady nepotkal. Excuse me? What are you saying? That's a solid abuse wound. I'm not gonna lie. Já tady furt běhám za tou Rachel, ty vole, to nejseš ty. A solid abuse. Já jsem Liza. Yo. I bet you can't guess how old I am. Oh yeah, Nina just drank right in front of me. Yeah, okay, it is Nina. Okay, you gonna transform and kill me, Nina? Yo, Nina, just because you should like
Yeah, it's easy. Wow, you killed me out of everyone. I see how it is. Wonderful. Last set of Sichengu. A teď si nafarmíme vody. Zrovna když doběhnu. Why do you answer me? I'm trolling the game, okay? I'm trolling the game. I don't care. it's Alex, by the way. Yeah, I mean this too. No, it's actually Chang. It's Chang, but not Chang. No, it's the second infected is Alex. Just so you know. You heard him, bro. I'm just gonna drink every glass so you can get any. Nice. So you just can win. This is all mine. Okay, it's Nina. Nina. What time? Yeah, we know, huh? I won't give you tracker. Alex is up the hill. She's still there. Oh, you are working with us. Yo, nice. Alex. Nothing against you, man. You just like, not really annoying. Sorry, dude. You should turn me down. That's a good idea. Wait, how the junk do you do that? I know how to mute you, and that's gonna be it. Já tady trepnu. Ne! Ale no tak. Brumbo, jsi blízko někde u inspektor? A jo. Jo, to jste dobrý už. Máte někdo antidotum? Mám. Ansky jim. Does anyone have an antidotum? I'm coming! I'm coming, Buck is far away. Okay, so I'm gonna kill someone and you're gonna revive them, just for fun. Yo, what's going on? Cuz my screen's glitched. I armored up. Yo, I can't see anything. What is this? See if they're infected. Oh, am Alex infected. Alex like infected. He is infected. Oh my god, he is infected. No, I'm infected. Bad B. I scared him, he is infected. They know I'm infected, bro. They already know. So this guy just told everyone. He was just trying to troll. He's pissed at me, bro. Peace. You don't even know me. How do you know I am? How? Because you're shooting at me, that's why. That doesn't mean I am, bro. That means I'm gonna get you out of the game. Because you were trolling. I'm trolling too. You get me? Stay there. Man, I'm moving to the Hej, jako really? Brumbo? Kdo to udělal? Tak kdo to byl? Trolling, I'm trolling too then. Rachel s ním pracuje. To jsou randomáci, že jo? Alex a Rachel, to jsou ti randomáci. Já jsem byl s toho. To je pičus, vole, zasranej, vole. Já Alex jsem, že jo? O můj bože. On to ten Alex ještě vyhraje. No vyhraje, protože se nachlastal teďkom, vole, mě sejmul injekcou, že jo, kterou mu nějaká piče dala. Yeah, I'm trolling too. Don't cry. You're mad, no? Nah, I'm not mad. Yeah. Oh, yeah. Nic, tak až ho potkáme znova. Toho Alexa. Ten mě nasral. Já byla předevčírem, abych jsme hráli do třího rána, dneska jsem byla vyzlouvená, ale jsem koukala, kdo jsem ten den. Tak to hrál 7 hodin. Jaj. Já hraju teprve 2 hodinky, no. Teď. OK, já se začnu psát ty linky někam, ty vole, že už mě serou, ty vole, už jich je hodně, ty vole, tak zmrdu. Takže vydržte, já si tady šáhnu za sebe do skřínky pro papír a tušku. Nejvíc hard challenge ze všech, ty. Já nevím, já nemůžu hrát. Za Infected vyhraj na Arktiku. já nevím kam, jak mám hrát, prostě Infected, to prostě... Já nevím, vole, jestli mám začít sbírat krét až v druhém kole, nebo jako... Ten Alex má jednoduchý nick, no, protože Alex je prostě Alex, no. Alex, no. Pamatujete si ještě nějaký nick? Krom toho, já spal tuto Pinky něco, no. Jak hrajete Infected by?
Když jako jste infected, tak, tak jak to je. Snažit se nachlastat hnedka od začátku, akorát občas to nejde, no. No, občas jak mě třeba, ale. Jako, jak jsme měli tu první hru, že jo, já s démonkou, tak tam se nám to nepodařilo ani no, no, no. Ve druhém kole, že? Já mám teď tu jsme se nachlastali až ve trojice. Telefonu. Ty krása, máš hodně. A tam jsme mohli zkusit to, kdyby jsme nebyli na Discordu, tak jsme se mohli domluvit, že bychom někoho, že bychom postupně prostě odstřelili a odhoutili, no. To je vždycky jakoby, když jsi jakoby na Discordu, jak je to taková jako překážka, no. Když jakoby hraješ jakoby ve čtyřech třeba, že jo, tak to je jasný, že jo, nemůžeš se prostě domlouvat na tom, vej. Já bych to udělal tak, že jestli někdo z nás tři bude prostě infected, tak prostě jako kdyby... Jo, tak to potom třeba to, jakoby, když máme challenge, že jo, tak jo, dobrý jsou infected, splníme si nějaký challenge a tohle, že jo, ale... Ne, že bych to potřeboval, že bych potřeboval ty randomy, že řekneš, jako kdyby, že třeba, že my jsme byli, nevím, třeba já... Když jsme včera byli ve čtyřech, že jo, tak prostě... Když byla jo, jo, tak sejmuli jsme si, jako infekty, tak jsem si sejmul randomáky, že jo? V ostatní jsem nechal, jak si dělal challenge, že jo? Snažila utíkat no, a prostě to neutíkala do exitu, takže jsem chtípla, že jo, bez jakoby kyslíku, no. Kdybych byl třeba já s tebou Brumbo, tak bychom nechali třeba naživu právě démonku. Jenom démonku, no. Jo, takhle když děláme ty challenge, tak se vždycky nějak domluvíme, že jo? No to jo. Splníme si to. Ino, ino. Infected, infected. Yeah. Oh, hello. Kdo je infected? Já. Yeah. Oh, Kim. Je to dobrý antidotu mám já. Já půjdu po randomek. Já a Alex. Já jsem Ino. S Alexem, jo, tak dobře, jdem pro Alex. No, tady jsem nový člen. Can I get that, Hans? You can. Thanks. Wait, I have camera. If you have, yeah, yeah, you yeah, can, yeah, yeah, you take, can it. Take torch, take it. No, because I can't do anything with the torch if I don't have a camera. Missing blood here. Okay. Gallery. It's in the middle part. I will take it for points. There's Alex. Lol. So. I'm not gonna lie, I'm pretty sure Red just vented. Who? Red. Rachel? You see here, guys, I have a big sus on purple. Can I have a shotgun? I have a big sus on purple. Tady vypítá krev v tom jednom pokoji. Oh, there is empty blood and gallery. Just thanks. No way. Torture room. Wait, there's a torture room? Portrait room. Portrait. Oh, my right bad. Here. Wait, you were the only one who came from here. You were the only one who came from here. Alex? I just have to Alex? Find Alex? Right here. Whoa, Who wasn't here? I'm with Lisa and Shank. Holy shit, someone's close to me. Rachel's here with you. Yeah, I think it's Han. No, don't say that. Because, I mean, there are three people not here. Yeah, yeah, sure. Alex, actually, no, Alex is here. No, it can't be Alex. I have to confuse. Alex just respawned. Ty vole, oni mě zase, kurva. I almost died, holy shit. Yeah, so it's Hans. Yeah, it's gotta be Hans. I wanna tell you that Hans died. Řekni, že to nejsem já, Brumbo. Just Alex. Hans was with me the entire time, from the start. No, test. Possibly Rachel. Jeden z vás mě otestujte, jo, jeden z vás. I think Alex is... I want to test Hans, honestly. Yeah. No, test Alex. Test Alex first. Oh, no. Best I take. How would you test me first? Ne, až otestujete mě vy. You were safe from the start. Okay, Zane on it then. Could you say Alex? There's a lot missing.
I pointed out blood that was missing. Alex, you don't want to stand on it. Alex does not want to stand on it. Stand on what? What are you talking about? I told you to stand on inspection. In your running. I'm looking for bullets, because you guys took all the damage. Brumbo. No. Já jsem tam našel, to už měli zabrané. Fuck. Well, then it's probably also Rachel, because they were defending Rachel. Oh, he's over here. Hans, why aren't you shooting him? It's Hans, too. No, not necessarily. Nobody has shot him yet. So. Oh, he's about to turn. Look. Get away, he's gonna turn any moment. Oh, shit. Who's gonna turn? Why is everyone chasing you, Alex? Damn. Me what? You just blamed me. Okay, yeah. Terror's here. It's you. Dude, shut the fuck up. You know, it's you. Hans is being tracked right now. Yep, he just turned. You know you're being scanned, right? You know you're being scanned. Yeah, Nathan tricknut. That's Hans. Oh my god, I'm dead. I need an anti. Who was anti? I don't know. Thank you. Alright, I'm proven innocent. Hans, you're right. Like, I'm looking for just Alex. Shit, yeah, they're not gonna turn again. Fuck, no, they're still there. Oh, fuck. I'm dead. Oh, shit! Yeah, I'm dead too. Yeah, fuck. We have to put fuses. Oh yeah, I'm dead. I just got down. Shit, man. Já se musím změnit. Refuses. How? I don't know. Okay. Oh my god. We're fucking dead. Fuck. Okay. Yes. Thank you. We know who's out. Here's Alex. A kdo je teda mrtvej? Oh fuck, grab me. It's Alex. He's over here. By exit. I don't have any ammo. Man, that took way too long. Yep, look at Hans. Alright. Byla krásná střela, jak jsem si na ní zaměřila pizza. Okay, teďka musíš bránit, ale tu... We have to get him before blackout. Unless... Demonko, to je hrozně dobrý spot. I have absolutely no ammo. Jo. Já jsem mrtvý. Jo. Mám spectator. Okay, you wanna test somebody? Yeah, just for. To je nejlepší spot, oni tě tady neuvidí, když nakouknou. Má to tady ne. Okay, Whoa, you're infected. No, I'm kidding. To je čurák, ty vole. Už to chtěl říct, ale už to I got fused, that should give me enough time to open exit. Yes. Yeah. Woo! Mám je připsaný, neboj se. Na seznamu, takže až je potkáme znova, tak jdu do nich. Já právě neměla hrát za Infected. No, jako ono je to občas těžký, no. Já měla smůlu, že když už jsem tu Něnu chytla, tak ji někdo zvednul, že jo, s antidotou, takže... No to bylo to... Antidotu jsem mi dal, já za... To zbrty já, jsi takový retard. To jsi měl nechávat to. To právě nemáš nechávat, nesmíš je zvednout. To jsi měl právě nechat na ten konec, kdy downly právě to demonku. No právě, víš, že zabít randomy... Já jsem čekal, že se nám právě podaří to, že dostat k tomu dřív, než jim. Nikdo, koho vole znám, takže cajk. Bombáči, MKA. Největší hrozba Migi, 27. rank. Vole, vole.
Já potřeboval by někdo byl infected a hral se mnou. To je Forest nebo Lumberyard teďkonc, nevím. Lumberyard. A tak nic. Migi mi něco říká. Moc ne. Já znám jednoho Migiho od Dejva, co hraje, a je to Čech, a ten what MKA Bombaci taky zní jako docela česky. CZ. Hezky pěkně. Hello. Okay, já s Brubom jsme infekty. Já no. Mám tu čelisi, já jdu. To byla čeština? Nevím. Češi? Já jsem teď neslyšel jsem ho. Knejdeš vám? Čecháčci nebo ne? Asi, asi ne. Nic. Thank you, Cenk. Who? Yep, no problem. Jo, to seš ty, to je v pohodě. No, já jsem Alex, jo, pamatujte si, jsem Alex. Jo. A jenom jestli můžu v klidu chlastat, víš. Jo. Reach, I think I heard drinking and Rachel just came to this. Oh, you see, myslí, že to did je, anyone have this, did anyone see a missing blood bag by cars? Here? No, I see here missing. In a building. Oni by neviděli. Yeah, missing blood bag at car park. The only person I knew who was over here was Chain. Oh my bullshit! After he gave me shotgun, he went to sleep. Oh my god! Wait, what? Na schodech jsou pasti. No, já jsem nejsi nachlastanej, takže... Okay, it's not shipping here, Alex. Yeah. To máš Brumbo za to, jo? Zvedla jsem ho. That's two, one more, right? Wait, who are you missing? Chang, Alex, Chang was, Nina. But I up right, him. I'm literally right in front of you. No, I know. I'm naming the people that I saw. Wait, who's down? Who's down? Chang was, but hey, he is not. It has to be Lisa, right? I helped him. Wait, who's down? No one. Alex. Okay, who helped us up? I know! Cheng was down it and I gave him antidote. Okay, I trust Alex and Cheng, I guess. Okay, musíme dostat dobrý double kill. We're scanning, I say we scan Lisa. Help me. Hey, nic není nikde, tyve. Come on, tak tohle je mega spot. Scanner's back here. It might be Haunt. He came from the area where we're drinking blood bags. Oh no, it's Rachel. It's Rachel. Or yeah, it's Lisa. It's Lisa. Oh shit! It's Lisa. Hey! Alex. Lisa was by multiple yeah. Drinking blood bags. We need to take out Lisa. Let me shoot you. Hey, please. Nevadí, budu pomáhat jim. Scan Rachel. What? Scan Rachel. It's Lisa and Rachel, I think. Where Rachel? We need to find Lisa and take her out. She's over here. And, já jsem nenašel ani jednu krev tady v týhle. She's running away. Já potřebuji si jeden blood bag. No, já jich potřebuji hodně, ty vole. Rachel, go get fuse, I have. It's Rachel Lisa. Nedávaj tam ještě tu Rachel Lisa. Já ju nikam dávat nebudu. Maka, to jsem já. He's in me, he's on me. Mě chybí o dvě, Yeah,
Já ti říkám, nesundavej mě. Tady už nic není, tamhle je jedna akorát. No počkej, to jsi ty. Já jsem ti to říkala, že to jsem já. Počkej, já tě nenápadně zvednu. Just cover me, I'm going fuse box. It's wherever the fuse dive. I'm using the tracker. I'm right here. Já ji tam nedávám, on už ji tam dá, ale. Tady už pěkný hovna, ty vole. Veďte schovaný, buďte schovaný, jo? Já jsem tady s Chengem, nechoď tudy, jo? Oh wait, nevím, this is Hong, my bad. It's kill Rachel, only so unsafe. Look. Neutíkejte a nedělejte nic, prostě choďte, jo? Oni o vás vědí. A já už vám nepomůžu, protože... Let's get lethal. Rachel. Kill Rachel. Where's Rachel? Musíš se jim vyhýbat teďka, protože oni mají ten tam. Alek, behind. Dávněte mě. Oh fuck. What the fuck? Mě vyšli náboje. Musíš už sejmout. Look, what? Ty vole, dávám revy. Já jsem dávala revive, ale on tě někdo střelil. She's probably hiding. Over here. She's over here. Mám 15 sekund. Kde skurva byl, vole, jsi mě ustřelil. Já jsem byl hned za tebou a... Ten byl na zemi a ten druhý byl nahitovaný jak kráva, ty vole. Tam kdybys mu dal jednu střelu, tak je po něm, vole. She's in this cabin somewhere. A mohli jsme raklit o dvou tip, ty vole. She checked the vent. Okay, I hear fuse there. Fuck you, Lisa, you dumb bitch. You should vent the blood back. Dobra. Dávám fuseku, oni budou otvírat a tím pádem se budeš pak moc proměnit. No jenže oni mají foťáky a pičoviny, takže to je v hovno platný. Oh fuck, he's coming, he's coming. Help me, bro. Why, bro? Nah, it's not me. Save me. You say debil. Oh fuck. Sorry, bro. Vole. Já nebudu hrát friendly, já na to prcám, vole, když mě pak jako downe. To je jako sorry, ale to fakt friendly hrát jako nebudu teda. No to jsem posel, no tam... No ale dvakrát, ty vole. Dvakrát, ty vole. Kdyby jednou, ale dvakrát. Já jsem je tam skoro dva jednoho jsem downul, druhýho jsem potom skoro sejmul a ty jsi to úplně domrdal, ty vole. Oni já se snažím pomáhat, ale nenápadně, že třeba nebudu na vás střílet, blikat a tady to, ale nemůžu jako po nich střílet a volit je jenom tak, že oni věděli. Já jsem neviděl jména, já jsem právě vůbec ale víš, neviděl, že jsem ten charakter, když si mě downul jednou, tak si musel vědět, že to jsem já, ty vole. Já jsem viděl úplně stejný oblečení, já se nemůžu. No stejný asi těžko. Tohle zposral na celý čáře, no. No to jo, Brumbu kvůli tomu odvoutovali, kdybyste tam byli oba, tak tam je šance, že jo, že... Na Ninu stačila jedna střela, ona dostala dva hity už. Víš co, já tam nemůžu, že jo, tam stát a... Já jsem ho chtěla jít zvednout Brumbu, tím bych si to posrala taky. Protože by se mysleli, že já jsem infikovaná třeba, když bych ho zvedla, ale prostě... Jsem tam běžela, akorát ten druhý z těch vystřelit, no. To bude hrát normálně, protože mě to učí mě takhle ne. Je to v Among Us D, ale takhle ne. Na tu Ninu stačil jeden hit a mohli jsme je tam vykosit úplně. Ten skin na Lizu, lol, to vidím poprvý. A ten je pěkný. I ten účes. Ta zbraň taky, to je mílí. No to jo, tulipán. Já jsem pojmaný Alex, super, bo. My back. Křup. Infected. Jsi infected nebo co? No. Ok.
A kdo je s tebou? Nina. Ty vole, zrovna ty musíš pít ty s Ninou. Že to potřebuje já to Rachel came from boardroom. Boardroom's like the big table, right? Yeah. Yeah, Rachel came from there, but I don't know. I want shotgun. I cannot give you at all, Hans. I will got it for my friends. Brumbo, nebo Fiki. I want shotgun. You want a shotgun? I want shotgun. Thank you. How I say it, Cheng, I will got my shotgun. You don't help me, so anyone else help me. Já mám tak ráda vždycky ty stěry, ty vole, když oni nevědí, že hraješ s někým, víš co? Ano. On že mi ji nedá, ne? To klikám, jak já si řeknu kamarádům, vej. Missing blood bag, right? Fucking hear that, no one's calling out. Where? Ah, tady. Bro, people are drinking and no one's calling shit out. Oh, I think it's Nina. I caught a one. Nina came by the same. I just came from the main hall upstairs. Get Nina next round. Okay. I got a fuse, I put Nina it in. Nina just shank us, Nina. Yeah, it's Nina. Sorry. What I'm saying is Nina. Gotcha. Oh, thank you. Yeah, Nina just went. The bloody clip. Yeah, it's Nina. Nina's the only one missing. Okay, antidote. Oh, who has anti? I don't. I'm sorry, Lisa. I have I'm camera sorry. And shotgun. I have nothing. Maybe Nina. Nina must have antidote. It's fucking Nina, boys. Yeah, it is Nina. Tylko ta holka z Istera jeszcze dziwnie przy mnie, mi tylko przypomina. Nina jest coming for my ass right now. Danu, if he's here. Stay here, okay, she must be somewhere there. Is she out of this? Cože? Jo, oni tam totiž ani čekají, no. Oh, she's right there. Where? Okay, protect the other door. Other door. Maybe she die on oxygen. Asi jo, nevím. Nevidím jo. Solo copy. Furt je. Okay. I've got the inspection kit. It's Rachel as well. I don't think so actually. Ta mrtka. I saw her deactivate. Musíš zabít Čenka, no, prostě. Teď mají dva mě stihlo ustřílet. To jste tady v pohodě. Thank you. Tak, kde je ten parchant? Rachel is innocent, I just scanned her. It's Rachel and Nina, we're both shooting. Kde je ten Cheng, ve? Yeah, I know. Nejde mě ho. Já dělám, že střílim, jo? Střílim. Au, Alex, you shooting me. To hajem, proč vystříš? Já jsem naběhl do Niny. Ona tě zabila. Jo. Je tak jako vždycky. Kolik ona schytá ran? Brumbo, zvedni mě, já mám brokovnici. Vy jste se dali navzájem, kámo. No ale ona kolik dostala ran, ty vole, ona dostane dva plný zásobníky. A já už jsem hlavně sama Brumbo, takže potřebuju help. Dík, já mám poslední fiusku. Zvedni mě! Hlavně nehytni ho omylem. Teď mi to jedno, v noci nemůžeš odhoutit. Aha, to... Já to nevím, že... Dobrý, to stíhám. Ale teďko už bude den, ne? Takže
A to jedno se respawneš, zkusíme tu injekci. Já jdu zatím najít. Mám jo. Doufám, že se spawneš blízko. Ona mě furt zvedala. A je mě to jasný, jo. Nestoj na tom hlavně, jo, ona tam jde. Nestojím, já čekám tady. Jo, dobrý, jsi tady hnedka. Tady, vrať se. Nebo jo, tady, pojď. Už je tady. A běž na tu minu, běžte na tu minu. Běž se jim out. Kde? Je v budíči u toho vchodu. Tam. Je tam u vchodu, už má už nic asi. Myslíš, že je napita? No, nevím, ale asi bude, no. Takže chodit. No, možná není, nepřeměnil se. Je tady u baráku, tam krev není žádná. Když tam na něho naběhnul. Já tady, počkej, je tady, pojď. Je pořád Já tady tudy se nedá jít, je pořád tam tudy musíš, je furt tam. Musíš mi ale zvednout, ona mi sundá. Ona mi sundá, musíš je zvednout! To musíš ustřílet, jo. Tak já běžím na ní si někdy, když nemám náboje, ne? Mně se jim taky pičus. Okej, okay, ale fuska není, kurva. On se teďka napije hrozně. A mám fiusku, a k čemu? Mám metky. Já mám taky fiusku. Teď se napil. A jsou kousek od toho, já to položím. Ty vlastně už nemáš, že tu? Tak halo, vole. Ona tam sejme kodně každý. Ruku, a hlavně co, kolik má vole nábojů, mi řekni. Od tebe dostala náboje, ode mě dostala náboje, ještě jsem po ní šel nožem a ani hovno, vole. Já to nestínu, otevřím, protože nevím, kde to je. Přeměnila se. Je rychlejší, to nestínu. Je čurák, vole, zasraný. Počkej, jak se jmenuje Nigohot, další na seznam. Night, takzvaně. Night, vole, to je to. First game today, double XP. No, už máme po 10, už budu spát. Oh, project impacted Nia. Challenge done. Nice. Super, vyhrát jako Innocent 6x a vyhrát jako Cheng. Vyhrát jako Cheng mám taky, ty vole. Tohle je easy. Jaký máme odměny vůbec? Token tady není žádný. Revive 10 innocent player, worn out 6 innocent players. Collect 10 utility items. Collect obstacle damage item. Okay. Ty ještě budeš grafiky nebo už jdeš taky spát? Ještě asi budu hrát. Je Brumbadé právě, tak jestli to tak mám hrát ve dvou teda. Giorgio se ještě neozval, ten hraje svojí. Já možná půjdu, protože si chci teďka zahrát Detko. Jo, takhle. Tam teda hrát asi nepůjdu, no Detko. V tuhle dobu je to sebevražda. A jsi survivor main nebo killer main? Survivor. Ok, a kolik máš hodin? Já vím, že dávám role. 1242. Jo, takže máš 600 plus tady, ale my tam ještě více jak 1000 máme roli danou. Ok, a nestreamuješ asi, viď? Streamuju právě. Takže streamer taky, ok. Tak máš tam role, no, daný na Discordu. Máš tam dobre, i Hans, special roli. Máš Dead by Daylight Survivor main Hans. Ok, tak vás teďka opustím, co vás ještě dneska nikdy pokecáme.
Jo, třeba jo. Já teda vůbec nevím, jak to dneska bude. Já jsem v práci, bude, vrátím se někdy v noci, no. To já si zítra v noci hrát nebudu. Ale jelikož zase to, přišli s novým nařízením, že se zavírat budou hospody už v 8, což znamená, že nejpozději v 7 bude zavírat kuchyň, tak když bych v 7 skončil a něco mě jelo, tak jsou v 9 doma. To máš tak daleko do práce? No, skoro 2 hodiny, ze vším všudy, no. Ale vyplatí se ti to dojíždět tak daleko? Nějaký přestupy a tady tohle. To se tě vyplatí takhle daleko jako dojíždět? No, ono to není daleko, akorát ty spoje, no, že prostě přestupuju a tady tohle, tak se to natahuje, no. No právě, jako víš, jako že takový nahoru. Jako ono, když jedu přímým autobusem, tak jsou za 40 minut v Brně, že jo? Jo, no tak to ještě jde, no. Teda 2 hodiny do práce by se mi fakt nechtělo, ty vado, jako jezdit. Jako ono, cesta zabere zhruba jako hodinu a půl, když jedu přestupama, a hodinu, když jedu přímým, ale... Plus ještě, že jo, musíš dojít na autobus a takový, tak ze vším všudy prostě počítám 2 hodiny. Ty já si pamatuju, že jsem dělal v Amazonu, ty vole. Jsem vstávala ve 4 ráno a vracela jsem se v 8 večer, ty vole. To byly fakt jako dny o ničem, prostě 4 dny v týdnu jsem měl úplně mrtvý, jako. No, tak já to mám tak, že v 8 hodin odcházím z domu ráno a vracím se o půlnoci, no. Tak jo, právě hodně hodin. Jako když mám normální dobu, teďkom to máme zkrácený, takže přijdu dřív, ale... Já to v prdele. No tak důkoda, taky no. Je možný, že teď budu chodit do práce každý den, no. Jaj. Protože jestli pojedeme jenom obědy, tak já tam tady třeba v 9 nebo v 10 přijdu. Vydáme prostě meníčka, nachystáme na druhý den. A tady třeba ve tři, ve čtyři hodiny odejdu z práce, půjdu zase až ráno na tu 10. Teď mi tady vyskakuje nějaký Windows Launcher, nefunguje, vole. To je co vlastně to Windows Launcher? To je v podstatě, když ti vyskočí, že Windows Launcher nefunguje, tak se ti prostě načte celá plocha znovu, no. Aha. Jakoby, že jakoby zmizí ti ikony a naběhne ti plocha znova, ale okay, nic no. Se víceméně nestane. Tak decidecom sem vypnout a zapnout znova. I to se stalo. Přemýšlím, co si mám vzít za tu poslední challenge do slotu. Win against Rachel. Já když to mám volný, tak tam dám všechny kromě jedný jediný, no. Já mám jeden slot volný, ale mám tady na výběr 3 challenge, že jo. Jo, já mám volný kolik, asi 5 slotů a 6 misí, nebo jak to je, teďko nevím, nechci kecat. No já jsem dost, mě se teďkom odemčela jedna stará mise právě, kterou mám aktivní, protože jsem dosáhl 24. levelu, takže se mě odemkla další, jakoby, no. Jo. A teďkom jsem dostal těch 6 nových, ne? Nebo 5, nebo kolik jich je. Jo, já mám teďko... Baníček raz, na minutu. 2, 3, 4, 5, 6. No tak jednu jsem měl aktivní a 6 se mě jich teď odemčilo, no tak. Já mám pán. Ještě 53 vteřin. No protože jsem vypla hru, že jo, na to zrovna načítalo. No jo, takže... jo ve hře se to jakoby lívla, no. Jakoby no, ačkoliv ne, jakoby mojí vidou. To mě třeba sralo v detku, tyve, když spadla hra, tyve, no. Což jako se nestávalo to, často, ale prostě stalo se, že jak ty ta, spadlo, jak tam měli ty timeouty, no. Že když ti to padlo, tak se to bralo jako disconnect a člověk dostal ten a když už si nějaký disconnect měl, že si to měl pak delší. Já třeba naštěstí jakoby nediskonektoval, takže tím pádem jsem jako tam měla 5 minut, no, a víc, když to někdo diskonektoval často, tak, tak to mohl mít pak třeba na hodinu, víš. Potom když mu to jednou crashlo, tak měl třeba na 10 minut nebo na 20. Jenom, že teďka už to zpátky nezavedou, no. Ten základní bylo, myslím, na tři nebo na 5 minut, ne, ten základní úplně. No, a už to nezavedou zpátky. Ne, protože se na to lidi stěžovali, mám pocit. Něco říkali. Ne, tam bylo něco bugnutýho s Pyramid Headem. A v zákoně hlavně něco o té hře, když si čteš, jakoby, že jo, jakoby souhlasíš s něčím s tou hrou. Někdo říkal, že oni ti nesmějí dávat bany, protože tě omezujou v užívání tvýho osobního vlastnictví, což je ta hra.
oni to tam měli nějak špatně jakoby to, takže tím pádem v jiných hrách to být můžeš. Ano, ale oni to měli tady ty vývojáři špatně v detku a tím pádem ti prostě ty bany jakoby dávat nemůžou. Že oni měli blbě, měli blbě určeny ty podmínky užívání. Ano, přesně tak. V jiných hrách třeba to mít můžeš, protože to mají napsaný dobře, no, ale oni to mají napsaný blbě, takže... Ale jenom jsem to slyšela, jo, nechci šířit nějaký kec, jo, jenom říkám, že jsem to slyšela, jo. Může to tak být a taky nemusí, že jo. Si aktivuju to Win Against Rachel a budu hrát za někoho jiného pak. Počkej, já vlastně musím hrát jako Cheng, ty vole, fuj. Slizák hnusnej. Tady do tohohle se mě nechce, to je hard mise, tady je šestkrát vyhrát jako Innocent a je, druhá část je vyhrát jako Cheng za Innocenty a nebo je tady za Infected vyhrát jako Alex a vyhrát jako Nina za Infected. Tak ještě mrkneme do Perk 3, můžu si tady odemčit ten jeden za 8000. Tak, a tím pádem mě zůstávají na odemčení poslední dva. Ale heleme se, piece of shit again. A ty tři tečky, toho už jsme, já je tady mám na seznamu. Teď je zrovna potkám, když už nehraju no, s váma. No, piece of shit jsme měli předtím, no. No, měli jsme je, no, tady ty dva. A ty tři tečky. To byl Cheng, myslím, ten s třema tečkama a ten piece of shit. Měli jsme je prostě, vím to. Mám je tady napsaný, jenomže teďko nemůžu udělat nic, protože jsem sama. Teď to má solo, no. Where am I? Ne, tady mám ještě na začátku jeden, jsem přehlídnul za 2000. A zrovna jsem s tím písem, vole. Hello? Infected, vole. Mu to můžeš kurvit. Jo, jakože nás vyzradit třeba. Že nebudeš zabíjet a takový. Nebo že když budeš mět tu antidotu, ale to připravím i sebe o XP, že jo? Když někoho pokouše. Dude, it's Rachel. What the fuck? Hey, oni mě už odvolujou. Idiot, you drink both drinks in front of us. You fucking liar. Hej, tak to jsou mrzky, no. Rozhozený. Já jsem nepila a oni, že mě viděli pít, ne? To jsou mrzky. Ale nebyli to ani jeden z nich, prostě nějaký úplně random, nějaký Lifris, vole. Úplně random řekl, že mě viděl pít a přitom mě neviděl pít, takže já si myslím, že to je cheater, protože on to nemohl vědět, že to jsem já, že jo? To je jak v té jedné hře ten... Tak dostane report jednoduchý. Jestli včera nebo předevčírem. Jo, já jsem tam běhal, ani jednou jsem se nenapil a ten týpek tam začal vyřvávat, že to jsou 100% a že mě viděl pít. Mě nemohli vidět pít, když jsem nepila, že jo? Asi tak, no. Já už nevím, kdo to byl ten jeden den, ale taky ne, tam prostě... já jsem se ani jednou nenapil a ten tam začal vyřvávat, že to jsou já. Že mě viděl. Já jsem mu dala report, no. Začít jakoby. Kdyby mě oskenoval, tak neřeknu, ale prostě úplně... Ale i kdyby tě aspoň viděl opravdu nic. Pít, že jo? Ale oni tě ani fakt nevidí no, jasně, pít a prostě tvrdě je to seště. Já posledně taky, že jo? Nikdo mě nevoskenoval, nikdo mě neviděl pít, protože jsem nepil. A prostě jo, je to on, viděl jsem ho pít. To se stalo teďko mě hned úplně na začátku okamžitě. Já tam jdu ze zhora, nic tam vypitýho nebylo a oni... Tři nebo čtyři, tak jsme ho potom odvoutili. Jedině, že oni hráli podle mě spolu, možná všichni, že těch pět bylo to pohromadě. A lhali prostě. Že si to řekli mezi sebou. Protože to jako není jinak možný, jako mě nemohl vidět pít, když jsem nepila, vole, já jsem tam byla nahoře. Brala jsem si tam náboje, nebyla tam nikde vypitá krev. A oni říkají, že mě viděli, ne? A prostě všichni to odvoutějí, no, takže já si myslím, že buď to hráli spolu, anebo to jsou prostě retardovaný kreténi, co si vymýšlej, že jo. A tím pádem asi skončí ten Hans, jestli by nehráli spolu a byli to jenom kreténi, co si vymýšlej. Tak prostě náhodně řeknou, jo, byl to Hans, tak ho zabijou. Hello. What's up, boys? How we doing tonight? Not so much.
I have one game now, and they vote me out on the start of game. They say they see me drink blood, but I don't drink blood, so... Idiots. You're saying a lot of stuff here, but I'm not sure if it's how... Now we're talking. Just give us the fucking shotgun! Goddamn. Lock and shot. I've taken the camera. Okay, I hear someone drinking blood. Here. Maybe Cheng? Okay, it's Hans, I see him. So it's not Nina. I mean, it's Hans. I see him drinking. Wonderful. I go to help. Oh, it's Hans. No, no, no. It's Hans. Okay. I don't know who was down there. I have antidote, pick me up. Okay, thank you. Sorry, I don't want to pick up Hans, I don't know who was down and so I go there with antidote. But you can scare me if you want. Let's go find scanner. How is it me though? Okay, I hear drinking again. Somewhere down. Okay, Cheng, it's Cheng and Han. I've got first aid. Yo, Nina, I'm gonna stay near you, man.
Takový ticho, jste tady ještě oba, ale ticho. A tady ještě se. A tady teďka zrovna něco řeším, takže jsem docela potichu. Aha, já myslím, že jsem viděla Hanze pít a on to nebyl. A přitom tam proběhl a zmizel Bloodbag, tak já to nechápu, ty vole. Fakt to nechápu teď, ty jo. Fakt jsem normálně jeho viděla, jak šel okolo Bloodbagu a ten Bloodbag zmizel, tak já nevím. Asi tam byl někdo zašitý a vypil to. Ne, já jsem viděla přímo na ten Bloodbag z obou stran, já jsem ho viděla, jak proběh a vypil ho. Já to nechápu, ty vole, a z druhé strany ze zdi ho vypít nemůžeš, že jo. A viděla jsem, že to je Hans, protože proběh okolo mě a běžel tam, že jo, já jsem koukala právě, jak běží. Amerika, já jsem tak blbá, ty vole, abych to spletla, ty vole, ještě ho tam zabili kvůli tomu, no. Hehe, paráda. Já jsem zůstala pak sama, že jo, oni vlastně tam kempili, že jo, a furt po mě šel. On nekonečno nábojů, fakt nekonečno nábojů, ty vole, měl. To není možný, ty vole, on na tebe vystřílí třeba 50 nábojů, jako jo, a kde je veme, že jo. Jako jo, mohli je nazbírat, ale jaká je pravděpodobnost, že jich fakt má tolik, viď? Tady máme jedničku a už má skin na pistol růžovej, mačetu. Mám tady třeba 40, jakoby 9 plus 40 na přebití a takový. Ale jak je možný, že je někdo level 1? Má na Ninu skin takovou tu červenou mikinu, růžovou pistoli a ještě mačetu a je na level 1. Takhle to nemohl mít, že jo, z... No tak pravděpodobně tam proběhly nějaký rank resety už a ten člověk to hrál prostě před nějakou delší dobou, kdy si ty skiny získal, ale proto tam jsou třeba nějaký skiny, který my nemáme a čumíme na to třeba ty dárky a to. Že to jsou prostě skiny, které už se asi získat teďkom nedají, že to bylo prostě v rámci nějakého speciálního. No to jo, ale to furt nevysvětlí, že je rank 1, jakoby, že jo, protože to by nepadá level, že jo. Určitě probíhají nějaký ty resety. What the fuck? I'm a shoddy if anybody wants fuck. It. Fuck! I'll yank it. Whoever come grabs it first. I'm coming, dead. Oh, you badass! She's just better than me, bro. I'll play. Yeah. Bro, I'm just built different. You built different. Coochie, man. Pool třetí, do spot. What the fuck? Missing blood by the bottom of the ravine. We hear someone. Oh, it's Alex. It's Alex. Díky za hry. Yeah. Jo, taky díky, Brumbo. Bude jako dumbass. Dneska večer. Bude Alex. Já dneska si hrát nebudu zrovna výjimečně, no. Bude fat ass. Please, come. Please, before I die. He's gonna kill me. No, protect me. Shoot him. No. No. God damn you all. Lisa didn't vote. Yeah. Sorry. It's Lisa and Alex. GG, guys. This guy said his blood. Is that Lisa and Alex or Chang and Alex? No, me no. Nope. I got few. I have few. I'm coming. But how do you know it's Alex? Because he drank blood in front blood. Of us. Damn. Yeah, people also drink blood. Why is he so aggressive about it? I'm sorry, I'm just very Jesus. Mad. Look, it's Lisa. Oh, give me that ass. Give me that female ass. What the fuck, huh? Huh? It's my first time. Why with you female, down with dude. Me? You said second class citizen. Oh yeah, give it to me. Let's test Lisa. What? Okay, hold on. Somebody, test you Lisa. Guys just got out fucking. I know, and it's Alex again. She's okay. Racing, running over here. Sir, are you running away? Shit. She's gonna fucking kill you if you run away. Alright, Lisa, fuck you, you're getting killed. Hey, before we vote... Should we even wait? We don't even need to waste it. Who is it? Should we vote? Try. Test. Next one's Alex. On guard. On guard. Okay, we're not sure about Alex. Let's test him. Why are we not sure about Alex? We're 100% sure it's Alex. We saw him drink blood. Oh, yeah, wait.
Wait, yeah, and hunt down at me for no reason. Yo, what the fuck? You better win the game. Let's go find out. No! My shotgun! Oh my god. Yeah, it's Alex. Okay, let's just stick together, guys. Boysies. Oh, I wanted that. Badass. Ooh. He's gonna come and eat our nutsack. Just watch out. Oh no. I'm gonna stay with Hans, because he's cool. Oh, the 360. Okay, come together for you. He's gonna change. I think and we should get some fuses. Probably. I'm doing tasks. This is not Among Us. I'm not Among Us, yeah. Oh. I'll fuck a fuse. I'm doing tasks. Ow. Get owned. You I have fuse. Don't leave me, guys. Okay. Okay, one more fuse. I have. I will go with. Hold it. He has. Yeah, I have. Did anybody realize how much wood is in this little log cabin thing for no reason? How much wood is in my pants? Dude. Look at the roof of that thing. There's more efficient ways to build shit. This is like primitive stuff. Let's just hold door and vote him out when he gets here. You can go to the other door too. Oh, that's true. I'm gonna put this gun on. Oh, you fat ass. Get shit on. Suck my ass. Oh, genuinely. Where is he? What if I just lost anti because I picked that up? I have anti also. Okay. I lost my shotgun because I picked up a tracker. I'm taking camera juice. Because I have a camera, so now it's camera juice. Where is Alex? I don't think it's He's an actual hiding. Juice. No, it's juice. It's juice? Yep. Not even battery life, it's just juice. Yep, no, it's juice. It's juice. It's liquid. Chang, oh. Help. Help me, Chang. No, guys, I need help. I'm a little... Okay, I'm here. Stay out okay, of you day. Have antidote, so... Chang, come you here. Can kill me yes. And... What? Someone antidote. Why'd you do that? Okay. 4 points. It's 4 points. Come. Okay, I have a fuse. I'm going up. Come, beast. Okay, I have. He camera. Died like smoke to like the. Go. I put you up. Let's go. He's still alive. Ominous. Alex is just gone. Alex just fucking ulti forward. He's Alex is terrible. GG's though. Yeah, you guys suck. Jo, tak se tady farmit bodíky. Paráda. Když si tu trepku severu a dám jí znova, tak se zase jakoby dají další bodíky. Dáme Honze. Mamor.
If you want a shotgun and you're not Lisa, come over here. Lisa, go away. Why Lisa specific? I mean, I can explain, but I'm pretty sure you're not gonna like my explanation. I don't know how to take that. I'm not really worried how you're gonna take that. Yeah, you can have it. Alright, thanks, man. Yeah, but no why problem. Though? Why? I'll take this. I mean, if you really want to know. Yeah. Racism, bro. Oh, okay. I see. Oh, you can't hit me. I got the bobs and weaves plant. You don't even know. You can't hit that. I got them bobs. I got them weaves. Someone drain. East hallway. Let's go together and put fuses. Alex, why? Okay, I hear. It seemed like a good idea at the time. There's a health kit over here if you need some help. I'm dead. Help. Just saved my life, bro. Dang. Bend me over, okay. To bylo dobrý. Jak byly buglí, veď, v tom stole, já jsem se jaký říkala úplně vtf. Tak tady to bylo dobře zahraný teda. Tam tolik vychlastaný krve, já tam jdu a ani mě nepodezíraj. Ano. Rychlá hra, dobrá hra. Co málo kdy povede hned v prvním kole odjebat všechny. A tak tím líbí, že? Ale nevím, proč říkali o té Lize hned od začátku, jakože ať dají injekci shotgunu komukoliv, ne Lize. Víš, jakože si ji viděli pít. Hlavně, ať nejsem teď infikovaná. Been in worse situations. Aaron Wendigo, ten hrál už předtím. Jo, to je ta Liza. Hello. Jo, dama. Best if I take this. At least someone's trying to escape. Hello. Thank you.
come in handy. I found a camera. A fine choice. Farmit bodíčky, pohodičky. This should help. I've got my eyes on you. Okay, I hear drinking. So it's on the person who's tracked? I don't know who. That's like an infinite sus on the person. Hello. I just heard someone drink blood. Where? I have last fuse. We're good. Oh, there's no Hino Dongo Hama. Okay, everyone is here. Let there be light. Why do y'all keep on tracking me? Maybe they have suspicious on you? I don't know. I like the look of you this. Can track him too. Who shall we track? Yeah, I scanned Aaron and Aaron straight. Tyner has a tiny. I place the tracker. Oh, fuck. Já už potřebuji robit do craft, takže... Nemají antidotu, to mám já. First fuse is done. So it's on Chang? Yeah, it might be Chang. I heard a blood drink downstairs, jump downstairs, and he's the only one down there. I'm not monsters infected. I got the first to you. I'm dead. I'm getting it.
GG. Okay, dáme si teda poslední hru. Ať stojí za to. Tady ty dvě teda stály, to bylo dobrý. Tam bylo štěstí, že se vykašlali na to, aby mě naháněli, protože potřebovali už taky jít do zóny, že jo? Level 4 a dá si nick I am you. I've been in worse situations. Hola, soy Dora, muy bueno. No, I'm just kidding. I'm sorry, Pockers. Ausgezeichnet. Best I take this. Someone help me get play Among Us? Yes. Yeah, and I think Red Sus. Yeah, same. Let's vote him out. I don't know. I said it. Red is like all the buttons. Why, Chang, why are you aiming at me for? Chang was just aiming at me. That's for a little sus, let's vote him out. No, what the fuck? Yeah, I'm hiding in a vent right now. Sick, dude. What map is this? Skilled? So, why is Poggers and my name red? Wait, yeah, Rachel. Why are we chilling in the girl? Same vent? No, I'm actually gamer girl confirmed. What the fuck? You sound like a girl, dude. Really? Yeah. I just haven't hit puberty. I'm gonna spy on blood bags. I'm looking at blood bags. Okay, I think it was just Hans. Cause I just saw- me? Yeah, it's Hans. It's not me. Hans, you literally just drank a blood bag. I was spying on a blood bag, crouching. Hans just drank the blood bag, and then no. Yeah. It's not me, I see who drank it, but it's not me. Wait, who is this right here? Can someone help me get that shotgun, or is no one gonna help me? Step on the thing, step on that pad, right there. Thank you. I just put a fuse in. I mean, everyone kill Hans to get his blood down. Alright, I'm gonna go do my download data. I think we should stop doing Among Us bullcrap. Someone just fucking turned, I don't know who fucking turned. Yeah, I heard. Here is fucking Chang and he's gonna be dead. Where are the fucking fuses? Me fuck your ass, bro! I'm sorry. That was kind of mean. Oh my god. Again, some kids. Fixing my car. Bro, I'm about to get killed, I swear to god. Yeah, someone just... I hear some moaning and groaning.
Can someone do the last? Oh, okay, GG. Please fucking put the- yeah, we're fucking dead. If no one gets that last fuse, we're fucked. I have one, but I'm pretty far. Or is this you? Yo, I'm dead. Yo, I'm dead. Yo, oh, somebody just died. Somebody just died. Oh, no, it's Rachel, dude. It's Rachel. Hi. Ow, whoa, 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 whoa. Rachel, you're mean. But never hit on Rachel. Kiss. Yeah, and you have two, it's me. That was carnage. Tak to si dáme ještě jednu hru, protože tady ta byla moc rychlá. My back. Hello. Don't forget to smile for the cameras. Oh yeah, někdo to vypnul. Okay, tak znovu. Teď jsem byla třikrát infikovaná, ty vado, bych byla po čtvrtý. Tak doufám, že teďko už nebudu zrovna ještě tuplem na Arctic. To asi budu já ten, kdo dá diskolit. Ale to ty stejný lidi. This doesn't look good. Hello. Who can you trust? What the fuck? I'll take this. Yeah, I'm on Google. I'm on Google. I found medicine. Thanks, us. Okay, buddy. Threat neutralized. Vote Chang.
I didn't. Vote Chang, do it. Do it. Vote Chang. No, I did nothing. I did nothing. Okay. Vote him. Musím vypnout, protože nevím, proč ne, Dead by Now. Nevím proč, ale seklo se ta pohled, nemohla jsem jakoby hýbat myší v té hře, takže už se na to prdím, to nemá cenu kvůli jedné hře zapínat, takže děkuju, že jste přišli, mějte se fajn a dobrou noc a ahoj.